ale... Dobré, čet, jevem na to. Jdeme na Papers, please. Jdeme si zahrát. Jdeme... Vzdát hold Artošce. Já vůbec nevím, jak to chci hrát, ale jaký, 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 jaký ending, jaký, jaký postup uvidíme, chat. Necháme, necháme to prostě nějak plynout, či? Ty, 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 ty doklady, prosím. To je až monsta hudbička, necháme to takhle. Češkinu tu máme, Nápovědu na, máme na druhém monitoru takže jsme ready příběhový režim, doklady prosím čerp předložte mi vaše fury doklady naposledy jsme to hráli aha tady se nenapíše kdy jsme to naposledy hráli počkejte, jak dám nov... příběhový režim uh, jak dám novou hru volte si den nebo začněte novou hru jak, za, ja, jak vyberu novou hru Jak si novou hru Nová hra tady, dobré. Vložné pozice jsou zaplněny. Smažem. A jde moc znova, nová hra, let's go. Slava Rtošce. Gratulujeme. Řínová pracovní loterie je u konce. Vaše jméno bylo zvoleno. K okamžitému umístění se nahlašte ministerstvu přijetí na kontrolním stanovišti Grestýnské hranice. hranici. Vám a vaší rodině bude poskytnut byt ve východním Grestýnu. Očekávejte obydlí 8. třídy. Můžu se do, dostat si někdo až do ubytování první třídy? Úskolou sisko. slava až tožce. Grestinské stanoviště bylo nakonec otevřeno. Jdeme do robotiče, jdeme makat. Já neumím být bez práce. Kde je tady? Kde tady bude nejlepší webkamera? Webkamera, papers please, je nikde, že? Všude je potřeba místečko. Tak, tady to bude nejlepší, až budu někoho odstřelovat, tak to akorát neuvidíte. Inspektore, vítejte na své nové pozici, orazíkujte, tak co tady máme, co tady máme, na co si teď musíme dávat pozor. Inspektore, Zamítněte všechny cizince. Takže, cizince, další, prosím. Kam to můžeme dát? Tady, ne? Či? Já vůbec... Konečně se můžu vrátit domů. každé. Ar Artoška, Východní Grestin je v Artošce. Východní Grestin tam je. Teď zatím jenom, teď jenom zatím kontroluji místo, že? V pořádku, jděte. Počkávaj, to... bych to měl dát trošku více na hlas. Či zvuky aspoň. Další. Neudělám ani jednu chybičku, čet. Za každou chybičku dám gifty caba, dobré? Ukažte. do, Počká, import do Import, import nemůžu, ne? Zamíněte všechny cizince. Cizinci, jdi do piče. Žádný ilegální migranty, tady nechceme, máš červenou. Máš nějak zabagovaný ten stůl? Jak to? Co je na něm bagnutý? Nic není. Doklady, prosím, ten je jenom čekání v téhle frontě trvalo 8 hodin. Doufám, že to aspoň za to stálo. No ani piču, pane republiky, ty vole, běžte zpátky. Jo, no, je to trošku buglý, protože ten stůl, protože to má být. Co je? já nevím teď, co je na něm špatně, ale něco na něm špatně je, že jo? Jenom obyvatele Artošky. Ten stůl tam je dvakrát? nějaká pičku somina, ne? Jak, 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 to? Máš ho tam dvakrát? Co? A jo, on je tady fakt dvakrát, to je pičku somina, ne? To je nějaký multiplayer? Já mám nějaký multiplayerový režim, nebo co? Východní Grestin v pořádku. E, počkat, schváleno. No, ne, zkusím další level, jestli se to nespraví, jinak nevím, co s tím mám dělat. co mode asi fakt, že jo, ty vole. Můžete dát dvoje dokumentů z nás. I ten obraz je tam dvakrát. Pičovina. Byla chyba otevírat toto stanoviště. Kurva, nějaký susi ten sápek, ne? Trošku sus. No tak se... je díky za 4 měsíce. Večer, dluj, oprý, Dobrý dluj, večer, republika. večer, jenom obyvatelé Artošky, oni, ne oni proč vůbec, když neznají pravidla momentální, sice ty pravidla se tady mění jak na běžícím páse, jo? Republika, ja choď dom, choď dom! Zdravím se so doufám, že konáš ve jménu práci, práci ve jménu oce Stalina. Kolik no, ale... Já nevím, kdo je prezident Artošky, Stalin to určitě není, Republika, ja já to už poznám jenom podle toho naschledanou. Ne, že tady budete přede mnou si klekat. To nemám rád. nemám rád. Artoška, Orvech. Orvech, Vonor, ano, to je správně. Můžete jít dom, pane Gregor. Konec roboty. Konec roboty, zítra se vraťte se všest. Moré řada je k na rozloučení s Alžbětou druhou, fakt, že jo. Takže, za, hej, jsme v 8. třídě. Osmé třídě, já jsem taky jako momentálně v osmé třídě, je zima jak svině, já si asi vezmu nějakou mikinu nebo něco, ty vole normálně, fialová zima, už začíná čet, já, mě už je kosa jak svině. musí mít takovou bundičku, už začíná fakt být kosa. Dívejte se. Nike Air, I don't care. Ah, vem si sweater od Pekarové, dlouhé ponožky ještě, už jako fakt, jako nekecám, fakt už začíná být docela kosa a my netopíme. Dobré story na Gibe by the way, děkuju. Grestinské stanoviště je úspěchem. Jdeme do roboty. Uf. Bude náročná zima. Tak, co tady máme? Všechny pasy pečlivě zkontrolujte kvůli nesrovnalostem, zaměníte všechny uchazeče s neplatnými údaji. Pravidla do režimu kontroly, režim kontroly, kontrolní režim. Dobré, ale já to mám furt zabagovaný, co s tím mám dělat do prdele? Není to zabagovaný kvůli té češtině? Nebo nemám tady nějaký rozlišení blbý? Je to nějaký, jakýsi zabagovaný, ty vole. Aha, počkat, já nemám celou obrazovku možná bude tím, či... Já jsem, já jsem neměl celou obrazovku, možná to bude tím. Přeprogramuj to, dobré. Já mám rovnou Papers, please 2. Škoda, že nikdy nebylo pokračování. Kurva, furt je to zabagovaný, co to je do prdele? Já to resetuju. Jaké si vadné tohleto. Launch window load, launch software rendering, zkusím software rendering, možná to pomůže. Kolik je v této hře konců, ty vole, jako plno. Tum. Příběhový režim, den druhý, uvidíme. Co ty vaše ultra HD monitory, já mám starý 1920 na 1080 monitor. Jsem stará škola, old school, ty vole. Žádný 4K Dobré, no a jak to mám jako opravit? Můžete mi to vysvětlit, co to do prdele je? No, Já se podívat na... Tak, no. se Dobrý do podívat na je, Google. Pane. Papers, please. Double table. Díky, druše, jde za 22 měsíců. Díky, šéfe, díky moc. Double desk buck. Now you can... Mhm, mm tohle se fakt stane jenom, když máš češtinu. <laughs> Hmm, to je tou češtinou vyloženě, nevím, co s tím mám, no, tak nebude čeština asi. Divný, že já už jsem tu češtinu předtím měla a nedělo se mi to. F, asi ono. Neexistuje více Papers, Please Češkin? Asi ne, že? Asi jenom jedna češkina. Však to tam nevadí? No uvidíme, až tady jako bude skener, tak pak to možná bude vadit. Není jich více? Dokončen. Zdravíme Spiker Team. To počká tady ještě jedna čeština od nějakého Spiker Teamu. Co je Spiker Team? Tahle ta čeština bude fungovat dobře od toho Spiker týmu. jim ho stáhnout překlad. Jo, tato ta čeština bude lepší jim ho. To je virus, ale... Aha, fakt, že jo, systém Windows ochránil váš počítač. Má to nějaký komentáře? To asi možná fakt je virus. Dobrý, i tak jsem to naklikal. Možná už mám Bitcoin Miner, uvidíme. Ale tam pořád ještě, já nevím, jestli to nemám přeinstalovat, protože tam bude ještě ta druhá čeština, ne? Počkat, jakou češtinu mám teď? Teď mám češtinu od Spiker týmu, takže ta čeština už by měla být lepší. Příběhový režim. Zkusíme nadřazenou Spiker s tým češtinu. To bude určitě lepší. Dívejte se, nebude žádný double table. Ah! Spikers team, palec na Spiker Spikers team to potahal. Družejde díky za 22 měsíců. Děkuji ještě jednou šéfíku. Potaháno. Takže. Všichni eh, cizinci s padným pasem můžou stoupit. Jasně, jasně. Však já to všechno znám. Další, prosím. Díky, díky Spike týmu. Spike tým, topovečka to je Spike Team, který dělá dobrý věci, ne který dělá RP servery, ale češkiny. Takže podíváme se. Fotka sedí, platnost. Platnost je v pohodě, je to Republika Les Randy, to by mělo být v pořádku, datum narození, to asi všechno sedí, ne? Lemp, lem, la, lemp, Benjamin, asi pohodička, přeju krásný den, nedělejte potíže. Další, Uh, špatná platnost. Já vždycky, jo a já musím, ježíš Mara, nemůžu to prostě zamítnout, musí mít důvod, nebo... Musí mít důvod nebo to můžu rovnou zamítnout? Jo, počkat, to můžu vlastně udělat takhle s datem, že? Dokumentu vypršela platnost, můžu to, nemám ponětí, co k tomu říct. Nic. Nemusíš říkat vůbec nic, násklem. Jaký je nejlepší run? Jaký je nejlepší ending? Já jsem měl předtím nejlepší ending, ale chtěl bych to teď hrát trošku jinak. Co kdybychom udělali run na zmrda? Uděláme run, to bych chtěl napsat do titlu, uděláme run, že budeme s Artoškou. Že nebudeme vyloženi jako dizident, ale že budeme jako fakt s režimem, protože to se málo kdy vidí. Takže co kdybychom dělali pouze s režimem? Protože takový ending jsem ještě vyloženě neměl. Jo, takže co to, co to dělat takhle? E, to je v pohodě. Pohlaví, fotka je v pohodě, Morista City, Spojená federace, počkat, nemá tam mít, nemá tam, nechybí mu peček nebo něco? Spojená federace, nemá tam mít peček nebo tak? Takže se necháš zatknout? Ne, já pojedu se režimem prostě. Asi dobrý. pořádku. Užívejte. Užívejte. Napíšete to do titlu, že jsem pro režimní. Pro režimní run. Tady to, ať mám co nejlepší život pro rodinu. Doklady prosím, dělej. Za chvíli mi jede bus. Pičo. Jo, Pospíším si. Ah, nah. A... A... si se skočím ještě vysrat, babo. No. A... ježíši, musím si dát nové velos ještě. Je, možná dám výplatku. Moment, madam, jdu se ještě vychcat. A Tak, madam, cože vy jste chtěla? Ukažte. Když se chodí k buce, dává se pryč pokrývka hlavy. Žena, východní grestin. Ukažte. Artoška, východní grestin. Ehm, asi v pořádku všechno. Asi dobrý. Konečně. Musel jsem se vychcát že za každého člověka kousky než ten den máš pět korun. V pohodě to do speedrunu, ta vypadá trošku susy. V pohodě západní grestin, kolečia, kolečia, západní grestin, to je všechno v pořádku, dobrý den. Já udělám speedrun tyhle akci pro... CO? Pohlaví? Však to byla žena? Jebeti? Vypadáš dost přepadle, pokud budeš se podívat k nám. Růžová neřest. Dobře, dobře. Uh, Artoška. Orvech Vonor, to je správně. Orvech Vonor, to je správně. Však co tam měla? Tam měla normálně žena, ne? Napsaný. Čer, já to resetuju tady tenhle ten den. Nemůžu ho resetovat? Já ho resetuju. Já potřebuji více peněz stejně. Já chci, já... Já chci prostě pro svou rodinu dům první třídy. Se měla, že je muž. Aha, dobré, dáme reset chat. Ten včerejšek mi neset. Dáme reset, já chci pro svou. To je prostě první třída house. Run, OK? Chápete? První třída r run. Není to Ars točka? Aha, aha, chtěli byste točku, jo? Dobrý den, Singleton ve Spojené federaci. Shingleton je ve Spojené federaci. Muž, fotka vypadá v pohodě, všechno vypadá v pohodě, jste velice sympatický, běžte dál. Připravte si doklady i další. Kde sám? Za co? že jsem ten den resetoval. 31.10. desátý, tohle to nesedí. Takže. Omyl právě mi obnovili ani kokot. A já teda když vím, když vím, že můžu za tím, nemusím dávat za tím důvod, jo? Nebudou si stěžovat, když nedám důvod. Uh, to je v pohodě, žena, tohle to je špatně je tam žena. Na skle. Ten ani nepiskoval. Ten tady, tento přijde odbouchnout, podle mě. Já prostě chci první třídu house. S nikým nebudu kolaborovat, nic takového dělej, drž piču. Para, paradizna je v Artošce, muž, datum narození asi cedí, schváleno. Musíme je rychle, je První třída už, první třída. Já se chci mít jako správný soudruh dobře. 19. Shingleton, Spojená federace, tam je Shingleton, je to žena, datum má, schváleno. Existují papers, please speedruny na první třídu, chat? Platnost byla v pořádku. Platnost je v pohodě, Nazdar zdar vypadáš dost přepadlé, jo, orvech Vonor, tahle ta myslím je celkově v pohodě, že? Povoleno, děkuju. Jak to, že bordely jsou dovolený? Artošce, Uh, v pohodě Skal Im Skal není v impodu, ale Skar není, Skal není v impodu, kam Ka Co to do píče? Susi Alexander, no jistě On doslova má ve jménu, že je Susi Tak to byl mega píčus jako Střílej, však já nemám ještě sniperku je beti, to je teprve druhý den Den byl zkrácen kvůli teroristickému útoku. Yes! Yes, můžu dřív domů, pecka, pecka. Nakrmíme strava a zbylo mi po robotě jenom 5 dolarů, jo? To jdi do prdele. Podezřelí jsou kolečíští agitátoři. Nějaká agitka zase, nějaká účelovka. Na to seru. Na to seru. Inspektore. Pro cizince vstup je dnes omezen, všichni cizinci musí mít platnou vstupenku. Jasné, ty vole, ty už je to ze vstupenkou, to je do to je v to je tolik kontrolování, já se posedu normálně. Doklady, prosím. Uh, Spojená federace, a kde jsou jako dok? A tady je doklad. Vstupenka na den 21. to je správně. Slavný rapid Spojená federace. Tam je slavný rapid. Vypadá to, že všechno je v pořádku. Prosím, prosím. Nedělejte potíže ani ve stavu bez tíže. Tohle se mi v práci nestane. Unlucky, no. Ukažte. Or, a kde, kde, kde to je? Já, já, já se jim musím zeptat na... Já se musím zeptat na... Na vstupenku. Jak, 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 se zeptám na vstupenku? Vstupenka. more? Kde to cizinec! Čer, ale jak to, že nemusí mít vstupenku? Aha. Tady, no prosím, 25. Správně, to je všechno, skal, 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 or, or, ano, to je všechno v pořádku, schváleno, děkujeme za spolupráci, další prosím. Viděli jste ten krátký filmeček, Papers, please, ten je skvělý. Oh, velká žena, velká. Ahoj ty tam, mohla bych tě kdykoliv rozveselit. Další růžová neřest, kurva. E, eh, v imporu, v imporu je Cunkejdo. Vypadá to, že je všechno v pohodě, je to žena, je krev a mlíko. Čen můžu do té neřesky, nebude to vadit režimu. Uh, Artoška je z Artošky Orvech Vonor. Ano, to skutečně existuje. Má to prošlý, má to prošlý tu platnost. prošla platnost, takže to můžu rovnou zamítnout bezdůvodně. Náschledanou. On to tušil, neřekl ani slovo, on moc věděl. On moc dobře věděl, proč jsem ho vyhodil. Lidi ze strany tam chodí, lidi mluvili o útoku, má štěstí, že pořád ještě máte práci. A to je jako co? Or... Obrystan... Mergerous, ano, to existuje. Žena, dobrý. Ta fotka, fotka souhlasí, zdá se v pořádku. Vydělám, vydělám si na první třídu sama. Dobrou robotou, ukáž 20. špátně, vole. Nemusím, nemusím udávat důvod, ne? Nemusím, takže zamítnout, stupenka na úplně jiný den, pal do piče. Nezdržuj další, já potřebuju co nejvíce zákazníků. Vždycky zvládám tak 6 za den průměrně mi přijde. To je správná vstupenka, ta fotka úplně nesedí, ty vole mi přijde. Ta vstupenka rozhodně nesedí, můžu rovnou zamítnout? Jak je... Eh... To, to nepodobá se mám to, co na to říct, jsem to já? Já tomu nevěřím, ale... Já tomu prostě nevěřím a pořád tady... Jak oni to pak můžou dokázat? Jo, to objeříme ještě s ničím jiným, že? to potom si ještě nic něčímu... s A už je tady názdár, ne? Slava Artošce, čau, ne, nejlepší země, víš jak gáčo, čus Jorge. Čus Jorge. Čus Jorge, kde máš pás, kámo? Pás není potřeba, že jo? Pás je potřeba. Dobře, slyšel jsem vás. Já se vrátím. Dobré, vrák se, Jorge. Čus, čus, bráčko. Borec, mám ho rád, mám ho rád, chábra. Nikdy ho nepustím sice, ale to nevadí. Správně, západní Grestin v kolečí. Ano, žena, všechno vypadá, že je v pořádku, včerně fotky. Tam nemá sice menbán, ale je to ona, to poznám, ne? To poznám prostě. Já si dávám na všechno pozor. Čus, čus, Arkejde, Artoška, Paradizna, všechno je v pořádku. ej, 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 ej já si nemyslím, že si žena, pál do piče, nemáme zatím skenery. Nejsou skenery zatím če, takže nevíme, zda má kokot pánský nebo piču dámskou. Zatím vůbec to nemůžeme zjistit. Tohle to sedí, tohle to je prošlý, nashledanou rodné údolí. Těšilo mě na zle. Tady to je, to je 2,80, že tady se nehrajou žádné techtle mechtle. No ale samozřejmě nemá ty vole, kurva zas musím vytahovat tuhle tu pičovinu, kde je vstupenka? Máš jí? Asi jsem mu někde ztratil, tak to je smůla, to je moc velká smůla, ty vole, dneska vydělám dobrý love. Čo je, mám piči, to je 2,80, to byla ještě normální doba, No tak ta fotka, tak to jdi do prdele, fakt s tou fotkou jako, to si byla o 40 kg lehčí, ale ne. To kvůli operaci, no tak si udělejte novou fotografii, nebo nevím. Párejte. Hlavně nula čet zatím nemám pokutku, ani jednu, ještě nemusíme, ještě nemusím dávat ani jednoho gifnutýho subečka. Fotka sedí, datum je v pohodě, muž, koleči a vendor. Koleč a Vedor je správně, konečně někdo normální, kdo může jít dále. Těšilo mě pankáči, pank pičo. Náci punks, náci punks, náci punk, fuck off, západní Grestin. Západní Grestin. Obristán? obristánu není západní Grestin, takže soráč brácho. Není tam, není tam, je mi to líto. Vidíte tyhle ty tričky? Štěstí máme jednoho. Kurva, přijdu opět doláčů. 30 dolarů mi zbylo, kolik jsme. 15 jsme jich stihli. Ty vole, 30 doláčů, to je hodně dobrý. Aktivita na černém trhu kvete, rozšíření stanoviště odloženo. Vojíčka, první třída speedrun. Ma, jaký máme title? Máme tam, že jsme pro režimní, aby to každý chápal. Občané Artošky se musí prokázat občanským průkazem, cizinci musí předložit platné vstupní povolení, vstupenky už nejsou nadále uznávány. Aha. Dobře, další. Platné vstupní povolení, dobře, jdu se na to podívat, doklady, jak to vypadá. Cizin... do prdele, vole. Bude to na dva týdny, na dva týdny, co říká, na dva týdny přestupuje, kde jsou ty trans, trans, kde jsou ty, kde, kde to je, Procházím, takže transit na dva týdny, platnost... Vole, jsou to dva týdny? Jako platnost, jako do kdy může přijít? To je v pořádku. Evelyn, Mavoska, Cunkeido, impor, to je všechno asi v pořádku. Ty vole, to už je kontrolování. A ještě musíte i ty pečetky kontrolovat. MP, je to správně? Já doufám, že jo. Tady už to bude těžké, tady i ty pečetky a všechno. Doklady, prosím, ukaž to. Je z Artošky z východního Grestinu, to je správně. 178 cm sedí, 89 kg, tegne, jo, to sedí. Narozen, datum narození sedí. E, platnost nesedí, platnost není vynikající, je mi to líto na sklem. Že je tady vůbec možné mít tu první třídu dům Stupenky už neplatí Máte to? Stupní povolení, mám tady lístek, nechte mě projít na zlé Musíte mít povolení, kurva, normálně jak si to, jak si, ja, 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 jak si to měli přes večer zařídit, jako já neříkám, jako vymýšlí si každý den hrozné pičovinky tady. Ty vole, to je jenom Pavel Novotný. Cíl vaší cesty, jenom návštěvá na jak dlouho? 30 dní, to sedí, platnost, platnost má úplně v prdeli, kámoško. Ne, má, má to posplatnosti, zamítnu to schle. Měl to posplatnosti, čet, viděli jste, ne? Ty jsi přísný, jak přísný, vole? práci taky děláte to, co vám řekne šéf, ne? Spoiler na... ne, žádný spoilery. E, moc mi těší hranice, jdeme navštívit svého syna, návštěva na 6 měsíců. E, má to v piči, má to v peči, má to prošlý, je to starý, je to starý všechno, syna neuvidíte. Přesně, je to Artoška, nelíbí se pravidla, můžeš do Gulagu. Cíl cesty, vím kamarády, délka pobytu, dva měsíce, to všechno souhlasí, to je v pohodě, to je v pohodě, žena, no, ty si vole. zamítnout. Žena, ty vole, ani, ani hovno. More. Návštěva na... Bude to pár týdnů? Co znamená pár týdnů? Jako pár týdnů... Znamená pár... Je pár týdnů měsíc? Asi jo. Takže, Mary má tam, má tam úplně jiný příjmení. Má tam jiný příjmení na tom naskladanou. Vyuči. A ah, Jorge, názdar, bráško, jsem razítko. Už mám pás, názdar, Artoška pořád nejlepší. Ukáž ty pičo, ale dobrý Jorge, lepší než, lepší než včera. Kobra stán, však tam se točí Kobra 11, ne, to je real to je real místo. Ukáž. Artoška Les Renandy. Vole, Les Renandy, to není ale v Artošce. Artošce není Les Renandy, vypadni. Běž, neberem tady žádné se. Stěhuju se. To je v pořádku. Nositel pasu? Však ten pás je úplně jiný, bráško, ale. Má, máš tam chybu, ten pas je úplně vedle. Plně vedle. Plně mimo. Jsem tu správně v čekárně, než Vojta bude streamovat. Ano, Vojta dneska určitě zapne stream Clueless. Vidím hned, že tam je žena. Naschle. Žena tam byla. Clueless. Dobré, ale kde je... Pas. Tady, ukáž. Takže co tady máme, Jak to, co to říkala? Pár týdnů návštěva, to je v pořádku, tohle to sedí, Esmeralda, Koimas, to sedí, ale počkat, jo, je to, to, je, to je dobrý razítko. Impor, korista, v Imporu není korista city, I am very sorry, get the fuck out. Get the fuck out. Není, není tam žádný korista City. No tak se... Artoška, Orvech, Honor. 175, to sedí. 85 sedí, narození sedí. Muž to sedí to sedí, asi to všechno sedí bych řekl, tohle vypadá velice v pořádku, konečně do férovej hokery, z díky za 26 měsíců, když už i hoker je tady, tak to znamená, že Vojta určitě ten stream nezapne. Ukaž navštěva na 14 dní, to je v pohodě, tohle to sedí, tady je tvrdé i a tady je měkké i malá, malá chybička. Vidíte, měkké tvrdé i. To se prostě počítá, musíte se na to koukat precizně. Takže kvůli návštěvě na jak dlouho zůstávám tu pár týdnů. Ne, ne, nesedí, tohle to nesedí s pasem na skladanou. Kámo, normálně nemůže tady jít někdo poctivý, jim jebe těm lidem. Můžu ti říct moudrodné? Ano, to nejstárku. Říkej. Uh, návštěva na jak dlouho? 90 dní? Hmm, to jsou tři měsíce, ale. Co rád, že je to špatně. Nevím, jestli jsem se neměl zeptat ještě jednou, jestli to nebude bráno jako chyba. Když to upřesní, nevím, má to říct, ne, nebyla to chyba. O Mengele? Stěhuju se sem? Nemá to platnost, platnost je špatná. Na kam kolik jsme pustili lidí, tak maximálně dva, ne? jen <těk> dva lidi jsme pustili. Jednoho, jednak jednoho no. 17 jsme jich stihli, máme už 65 dolarů, to bude za chvilku. Lepší třída. Republikánský trakařský mistr je hledán za vraždu. Vince Lestra, to znám no, Vince Lestra, dá ty vole. Tak se jmenuje doslova každý detektiv v Anglii. S mi, v je to Lestrat, ne? Eh, podezřelý jedinec. Proveďte výslech, čím zí. Zji... Ano, musím provést výslech, takže... Já se musím podívat, koho musíme... Vince lestrát profil. Počká, kde... kde... Kde my vidíme ty... My tady musí... nemáme tady... nemáme tady mít ty fotky? On se jmenuje prostě Vince lestrát. Návštěvá na... 30 dní, takže to sedí, dobře, jdeme se podívat, to je v pohodě. A nesedí tady číslo pasu. Co ráč, brácho? Odkud toho byla v novinách, on se jich bude jmenovat v Mincle, strát podle mě. Kámo, já se na mé poseru. Já se z těch lidí poseru. Kde máš kurva pas? Kde máš jako pas do prdele? To je fakt pičus, co říkal? 90 dní, návštěva, dobře, to sedí, to je v pohodě, to je v pohodě, počkat, fotka nesedí moc, ne? Jenom stará fotka, no tak si udělej novou, aha, počkat, my už máme otisky prstů, aha, a já už jsem to zamítl. Žádná další jména? Takže to znamená, že to je v pohodě, nebo. Jako, ale ty vole. Jako, takže to je v pořádku, takže to je on. Korista City. Je to OK. Já to musím, já to musím nějak přepsat. Dobrý, je to přepsáno v pořádku. Ne! Já jsem nevěděl, že už mám otisky do prdele. A, oh, i tak to bylo dobrý. Ha, i tak tam byla nějaká chyba, lol. Transit na dva týdny, to je v pořádku, tohle sedí, Vince Lestrade, oh shit. Oh fucking shit. This is motherfucking Le Vince Lestrade, co máme dělat? Vy jste Vince Lestrade? Já ji nezabil ja, ja, já já, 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 Hold up. Get him, boys, get him. KGB, tady. Byl to on, byl to on, ty vole sviňák. Další. Ne, si ho, on určitě bude v pohodě. Návštěva na... 8 týdnů, to je kurevsky dlouhá návštěva, to je v pořádku. Tohle to sedí, Marta, Keričko uh, Impor je v pohodě, tohle všechno vypadá v pořádku. Konečně poctivec, nashledanou. Těšilo mě. Já nechápu, jaký tam ten ještě měl, jakou, jakou tam tenu dělal chybu. Uh, to nezáží na mě, jenom projíždím. Délka pobytu, co nejkratší, tak dva dny, pohodička. a, uh, a, uh, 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 uh vx 3 to sení, Sonia Jarmulka, Spojená federace Shingleton, tohle všechno vypadá v pořádku, schváleno, užijte si naší krásnou žem zemi. Metrická Amerika, imperialistická Amerika? Jo, no, tohle je. Tady jsou, imp... Tady jsou aspoň. Tady si můžete vybrat mezi metrickými a imperiálními. Délka pobytu. Co? Na pár dní. A musím to ověřovat, nebo mu to můžu rovnou zamítnout? Rovnou mu to zamítnu, nebudu to ověřovat, víš Tam ten měl jinou fotku v pasu, uf, ještě je tak. Ukáž. Průchod. Počkat, ale průchod, ale to je špatně. Je rozdíl mezi návštěvou, je, ro, průchod je tranzit a ne návštěva. Zamítnout. Je to v pohodě, ne? Nemusím se doptávat, prostě jednou mi to řekne špatně a je to. Dneska je vážně hezký, konečně jsme si mi sporučí. No dobré, ale kurva, jako. Ale já si tě na něco ptám? Řekne, jak ho poprosím, aby mi to řekl. Vlej, jak mi to řekne? Jak j, j, jak, mi to má říct, jako. N, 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 co tam jde dělat? Musí se doptávat? Jak se doptám? Já, já nechápu, jak se na to doptám, ale jak se doptám? Já nevím ty vole, jak se doptám, hoši. No, nevím, jak se doptám? Začí si to ověřit. Ani je hned červené tlačítko? To ve prostřed? Co jako teď s tím? Nešlo to označit. Nechte mojí ženu projít, přijde vám hned k pomě. Seru na to, že na to, jsem s režimem. Pokud ta, žadatel může vstoupit. Proč jste mého muže poslal pryč, já ho nechám zemřít, odsoudí nás oba k smrti, vypadni. A já, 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 já nevím, jak jsem se ho měl doptat. Aha, tady to číslo. Tady na to jde kliknout. Nejde na nic kliknout tady, na co, co si vymýšlíte? Pár týdnů. Co to je? Ach jo. Na stůl desku? A ah, nevím, ty vole, každý píše zase něco jiného, mě z toho může jednout. Ty fotky nesouhlasí. Dej mi tady otisky kámošku. Sedí to? Nesedí. sedí. Horný jail. Pošli ho do horní jailu, kamarádko. Z toho záznamu a brožurky, co máš? Ne, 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 co máš. Hotovo? Dneska jsem moc nezarobil asi, ale... Je dostupné vylepšení budky. 60 dolarů? Vylepšit budku jenom za pět? To je pecka, vylepšíme budku za pět. Ej, proč ne? Co tady mačkáme tabem? Co jsme vylepšili? Od cestujících se ke vstupu vyžaduje platné pracovní povolení. Kurva, to bude ještě těžké. Jdeme. Jaký je cíl cesty? Chystám se tu pracovat. Ustávám pár týdnů práce, na pár týdnů to sedí, to sedí, tohle sedí, Sofia Kekek to sedí, Republika Bostan to sedí, to je v pořádku, žena, fotka sedí, účetnictví do prvního první, to sedí. Razítko je v pořádku? Razítko je v pořádku, ej, já bych řekl, že všechno sedí, úplná pohodička, víš jak Sofie, uží si to tady, přeju dobrou makačku, nedělejte potíže, všechno bylo čistý, či díval jsem se i na peček a byla v pohodě. Brej. Co tady máme? Chystám se tu pracovat, na jak dlouho? půl roku, 13. 12. to mám narozeniny, to je v pořádku, fotka sedí, žena sedí, T9 to sedí, Tabita Renézovič to sedí zase? Mergerous Orbistán, to je všechno v pořádku, do prvního šestý, Tabita, gastronomie, jo, gastronomie, to bude vařit svíčkovou v tom bordelu, nebo co? Muž slíbil jestli mě byl, měme se středobnou práci nevěřím. Mu. Mě to je to jedno. Já nebudu s nikým, já tady s nikým nebudu kolaborovat s nikým. Je mi to jedno. Já tohle je nemorální ran. <laughs> Jeden měsíc práce, to sedí. Všechno sedí. Daniel Jezekov to sedí. E, proč mi přijde to kladivo, že je naopak? Mně přijde, že je naopak. Já si to musím ještě rychle tady doklady. Já si tady musím zkontrolovat, tohleto, to jako absolutně mi přijde, že nesedí. Co? Všechno to je naopak. A jo, sedí. Takže to může být naopak? Já to mám, já to mám asi špatně tady na tomhle. Republika Boston, to je všechno v pohodě, do prvního první. Letectví Daniel Jezekov, tak to je asi všechno v pohodě. Asi všechno v pohodě, čet. Průchod. Pár týdnů. Pár týdnů je 14 dní. Liana Nivu, to je všechno v pohodě. E Import Enkyo, to je v pořádku. Žena fotka sedí 14 dní, hej, všechno se zdá být i v pohodě. Všechno v pohodě. Jej, čus, Kostávo! Teď už je jenom v pořádku. More, není to v pořádku, výšák, ale seš lepší a lepší, teď už máš aspoň pás, ty vole, výšák. Mě mi zajímalo, co by se stalo, kdybyste opustili hned na začátku. On se snaží, ty vole, on se fakt chce dostat do Artošky, to je frajer. A už si nepamatuju úplně celý jeho lor. Návštěva... ...na 30 dní, tohle sedí uh, Makmuir sedí, datum sedí, impor Enkyo sedí, muž sedí, fotka sedí, všechno v pořádku. Peček já si taky v okeju. Z těchto záznamů bude moc Franta udělat nový TTS, to je pravda ty vole, to mi ani nenapadlo, vidíš to? Můžu přijít dobrou nabídku, Ladum Dary, ten je v pohodě, To pustím. Ten sice smlátí tam tu kuchařku, ale hej, to mi nesere. Já ne, já nebudu kolaborovat, kolik to už je čtvrtý, ty vole. To nemůžu stop vystavit tady někde? Si můžu vystavit, že? Nebo tak? No tohle asi ne. Ukažte. Délka pobytu, 8 týdnů, to sedí. Uh, to sedí, Carstina, Arkovská, to sedí. Tohle sedí, Republika Boston sedí. Takže to je v pořádku do prvního, druhý, je to, jsou to dva měsíce? To jsou dva měsíce, Čařina, Vypadá to v pohodě Tohle vypadá všechno v pohodě Tam <tipotérs> <tipotérs> kaš. Prochází Na pár týdnů, to je v pořádku, to je v pořádku Maci Kurcevský, to je v pořádku, v koleči a kolečí je vedor, muž, takže tohle všechno fotka je v pořádku. Mějte se. Zmlátí kuchařku, zmlátí no, ty vole, asi špatně vaří. Prají špatně vaří. Cíl vaší cesty nemá občanský průkaz. Nem, nemá pas. Dejte ho Co se stalo za teroristický kurva? Za kolečí. To mě poser, ty vole. Tak teď nebudeme, teď nebudeme moc pouštět kolečíce, asi mi něco říkáči. Mezerník, mezerník, co to je mezerník? Tam mám tu vylepšenou budku. Dobrý, zase zkrácená robota, já si nestěžuju. Musíme utrácet za tu stravu a topení, asi radši jo, co? Ať nejsou nemocní, víte jak. Sebevražený atentární proklouzor skrz ostrahu, pohodička. Já řeknu pak Frantovi, ať se pustí z tohohle na nový TTS konec. Inspektore, jak jsme vám důvodku kde skenovací systém. <laughs> ano, mus, kolečíce musíme prohledat, Slavar, tožce, dobře, jdeme. Co ten mezerník teda, zvýrazněte nesrovnalosti. Jo, takže mezerníkem teď můžeme srovnat nesrovnalosti. Srovnat nesrovnalosti, tak co tady máme, kolečia. Kolečia, jak to uděláme, základní pravidla, kolečia musí být prohledaná. Namátková prohlídka pro jistotku. Čet, tohle možná bude poprvé, co uvidíte, jadra. Či pochvu dámskou. To hraješ úplně poprvé? Ne. Každé, to styk! V pořádku, to si tady nechám na později. co říkala, že tady dělá teda? Návštěva na 14 dní, to je v pořádku, to sedí. Maria Leka, to sedí. Kolečia Vedor, to sedí. Všechno sedí. Pohodička, můžete jít. Omlouvám se, kámo, já si nechám ty fotky, ne? A pak si s tím vytapetuju normálně můj byt první třídy, až ho budu mít. Zase koléčia. Koléčia půjde hned na prohlídku. Žádná spojitost. Kurva. No nejsem to ale pičus. Kažte. Já to zatím zkontroluju, říkal projíždím transit na pár týdnů, to je v pořádku, Jonic Custbear to je v pořádku, má kontrabandos. Tady vidím jeden velký kontrabandos, jste... Aj aj, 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 aj. Aj, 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 aj aj. Ty vole, já to se tady nevlezu do prdele. Ajajaj... Aj, aj. Nebudu mít nějaký prémie, když zatknu někoho? Zadržet. Za fotkama OnlyFans, kámo, normálně v dnešní době by to byl řádný biznis, no. Další, nenechte se, ne, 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 ten jde pouze na převychování. Pouze na... Převychování koleč a zase koleč, a já dneska budu mít normálně sbírku jako prase. Tak, já to zatím zkontroluju, návštěva na jeden měsíc, to je v pořádku. Tohle je v pořádku, kumi kolečia, Západní Grestin, to je v pořádku. Žádný kontrabandos, takže to by mělo být všechno v pořádku. Omlouvám se za tohleto trapné skenování, ale včera tady byl terorista. jsme do je dvojtěchů, supernik. Artoška. 16.9. to sedí, 181 cm, 180 jako s pokrývkou sedí, 101 kg sedí, to je Hasan? sedí, Orvech Vonor sedí, tohle to je asi všechno absolutně v pořádku bych řekl. Řekl bych, že je úplně v pohodě, obyčejný občan Artošky, co jel na Jugošku, víte jak? No, pohlaví tam byl muž, do piče! Jak jsem to mohl přehlédnout do prdele? Návštěva, tady je špatný, ne, není špatný datum. Dva měsíce, kurva, Joa Mark Žena Platnost, platnost je mimo Kurva, já jsem nechtěl pokutku Jsem si myslel, že to je muž, no občas se udělá chybička prostě Ježíš Maria, to a, a, není z koleči, je doufám ještě naštěstí ne. Práce na půl roku. To sedí, to sedí, Gal Makeover, to sedí, Korista City. Ve Spojené federaci Ob opravdu je. Fotka sedí, sedí, to všechno sedí. Sedí kurva tady, tahle ta pečeť? Ty pečetě. Je... Jo, ta peček sedí. Dobré. Pečetě ne nemám na tom. Nemám na tom tričku plně přesný, no. Peče ti ještě neřeš, fakt? Ajaj, aj, ty vole, je mi to moc líto, no. Je mi to moc líto, ale musíme to udělat. Kurva, zrovna tohle nechci vidět, co každopádně říkal. Projíždím tudy na dva dny, tranzit na dva dny, skutečně shady, ale on je shady, on se jmenuje doslova shady, ty kokot. a vedor, káš, ale jako má dobrou postavu. Aj aj aj, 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 aj. Aj, aj, Take him to horny jail. Nemá, máme bonus, ne? Za každé zadržení doufám. Připravte si doklady. Nemůžete podplatit úředníka Bartošce. A on mě chtěl uplatit. Na to se ani nedívám, ty vole, na úplatky. To se nevyplatí v lonkranu. Káž koléči a já se poseru už zase. Už kurva zase. Já vůbec nic nezarobím. Co říkal? 60 dní návštěva, ano. To sedí, tohle sedí, tohle sedí, vedor. Poléči a tohle sedí, tohle nesedí, však to ani nevidím ty vole, jinak vypadá to, že je tady s Klegovským Aidenem, všechno absolutně v pořádku. Tu fotku si vemte, vem, vemte fotku žení na památku, do peněženky. Artoška paradizna, tady tenhle ten vypadá trošku susy. Já jim proč, ale vypadá susy, 90 kg, 186 cm rozhodně nemá. Určitě ne. To je přirozená odchylka, dobře, dej otisky. Aj, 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 horny jail. Je mi to moc líto. Je mi to moc líto. Je skoro prosinenci, zima, přestaň soudit, pravda. Další. Kurva, doufám, že ostatní budou nervóznější teď. Hmm. Stěhuju se, dobře, to sedí. Tohle sedí, já jsem otehl, to sedí. Republika. Tru Glorian, to sedí, muž, fotka sedí, všechno v pořádku. Nedělejte potíže. Jenom jedna pokutka, to byla blbá chybička jedna. A, takže co to je, teda projíždím tudy, na jak dlouho. Pár týdnů to sedí, tohle sedí, Emma Muraj to sedí, pravý Glorian. E, v republii je žena, to všechno krásně sedí, můžete jít dál. Tak, jeden příjemný průchod na závěr. Tak zítra zase v 6, šéfíci. Kdy si budu moc konečně něco vylepšit, kámoško, já normálně. Já, já, budu, nebudu bydlet s takovou rodinou, si nikdy nebudu moci dovolit první třídu, nikdy. Pokud se nepletu, druhou, hlavně, že mi počítáte chybičku, ale neúspěchy, vole. Klasička. Já kurva dáma, Mildo, díky díky za tu mi, já slovo, tak Jak se díral dneska Days Gone. Dnes má diplomát. Uh, dnes má koječi ne úřední skížno. Dneska má dorazit diplomat, okay. Dobrý večer přeji. Nějací... Nikdo tady, hej Mildo, díky za tu stovečku, pane Tip Sport Ticket, díky šéfe, díky moc. Koléči a diplomat, má přítomnost byla vyžadována. Uh, do Artošky může, tohle sedí Franceska, Rockvizet, to sedí západní Grestin, je v koléči, to asi všechno sedí, pohodka. Já vůbec, já musím čekovat i tyhle ty, ale to jako na to tady nemám už. Ale jo, mám tady na to číčí. Co jiného umíš? Vodolé, díky za zbrusenové osubečka, díky šéfe. Vítej tady mezi námi. Uh, práce na 6 měsíců, ty vole, tohle to sedí, Gabriela Sou Šourecká 24.11. Tohle už je bohužel prošlé. Díky vodole, díky moc, vítej tady. Pecička, baví mě to, tak to je dobře, tak užívej a díky za zusovečku, kámoško, hej, čus! Hej, to jsem já, kámo, teď mám vstupenku normálně, já se z něho poseru. Já se z něho poseru, pojíčka, víš jak chorché, ty vole. Ale jako, Prostě Jorge se řídí. Jorge se řídí. Tou písníčkou. One step forward and two steps back. Chudák, chudák. Navštívit příbuzné. Na jak dlouho? Na pár týdnů. Takže to bychom měli. Ivana Stroganova. To republika. Les Renady, to je všechno v pohodě, žena, fotka, tam je trošku vrázčitější, ale vypadá to, že je všechno v pohodě. Ajajaj aj, aj. Řád čeká. Ezik. Já vole, ajziki tady nebereme, vole, tady na co ti je studentská sleva? Na to ti je tady úplně k hovnu. Tak, co tady má práce na 6 měsíců? Práce na 6 měsíců. Sarah Kusler, tohle sedí, tohle to sedí, Orbristán. Mergerous, to sedí. Žena, to sedí. Do prvního šestý, to sedí. Stavebnictví. Sarach. vás tohle to nesedí. A ona může mít, ale potřebujeme otisky ještě. Tak, ukáž otisky, zdali tam máš nějaký alias. Ukáž to. Data se shodují, ale nejsou tady... Tady nejsou žádný aliasy, ale. Nejsou tam, jména se liší. Mám Díky víc men. Můžu jí poslat do jailu? Ty skurvená bylí za námí odhoven. Ty <coughs> 25 si zabudou teda fajně. Ty 25 subs si zabudou teda fajně? Vodo, v, vodet, o čem mluvíš? Díky za tu pajdu šéfíku, o čem mluvíš? Jaký 25 subs jsem zabudol? Díky za tu pajdu. O čem mluvíš, o čem mluvíš kámošku? Italové by měli utrum ve Zbyslavicích, ty vole, naberhnu to tady starostce, jí monšef, ale nevím, o čem mluvíš vůbec. Bude to půl roku, co říká práce? Jenom návštěva? To nesedí. Absolutně nesedí. Omlouvám se, jsem tu za práci. Jako mám to brát, nebo nemám to brát už? András jméno nesedí, ještě budu muset kontrolovat otisky, ty vole, on je celý susy. Ten cápek je absolutně susy. Data se shodují. Jeho alias je i... Kamu mu to fakt prošlo normálně. Asi v pořádku, já už jako další věci kontrolovat nechci do prdele. Vedor, Kolečia. Dobrý ty vole, ale bylo s ním sraní jak svině. On je marný byl. Absolutně marný. Best streamer. Když jsem best streamer, tak jak to, že máš jenom jeden chat tady? 176 cm, 60 kg, datum narození, sedí, face Grega, jméno, sedí, fotka, sedí, východní Grestin, sedí, tohle asi všechno skutečně sedí. Blahopřeju, můžete jít zpátky za svou rodinou a protivným manželem. Další pořád nechápu vodě, o jakých sabech mluví, ale... Uh, Drex Kormanová, 21.12., 173 cm, sedí, 59 kg, sedí, Orvech veno, sedí, žena, sedí, všechno sedí. VODOLET! Jo, jako, jo, to si ty, vodolet! Čus, vodolet, za tu pajdu, tých 25 subch jsem si zabudol, to ty si zabudol, ty kokon, protože já jsem vyhrál, takže ty si zabudol dát těch... 25 giftit. Něco mi říká, že když říká, že jdeš žít s manželem. S manželem? Počkat, však je to chlápale. To nesedí, to není ženská, ty vole. Ona je to ženská? Joseph Stroud není ženská? Čet, jako co to je? To nesedí. To nechápu. Ukaž to, ty vole. Je tam kokot pánský? No je tam kokot pánský, ty vole? Už zase máme. Hej, Borole, vod. díky za těch 10 gifted. Ty si zapomněl, že jsem já vyhrál proti Grinderovi, nebo co? Díky moc za 10 brášků, díky moc. Mělo jich být 25, ale spokojím se s málem. Díky šéfe, díky moc. Procházím tudy na... Na dva dny. Dobře, tohle to sedí. Zeke Vaston, to sedí. Z Antegria. San Mermero, to asi všechno sedí. Díky moc, díky moc, vodolete. jsem mu porazil ve všech kategoriích. Any, no, Hany, z 18 měsíců mezi námi, díky šéfe. Dobrý večer, pane <laughs> dobrý večer, dobrý večer, díky moc, Hany Sos, Josefina Edvarová, je v imporu, Cunkejdo v je, to žena, asi všechno v poje. Dobrý den, dobrý den. Tak, posledňáček ještě. Procházím tudy. ...na jeden měsíc? Nesedí. Tak co teda? Ustávám na dva týdny, no já si myslím, ty vole. Polina, Egorová korista, Spojená federace, korista city, žena, asi všechno v pohodě, předpokládám. Byla trošku zmatená, jak zapranný. slepá lesba na rybím trhu. 15 říkají budou nebo nic, pohodička, vodolé, však nemusíš. 15 jste do dnešní odporučilský nebo nic jste. Pohodička, vodolé, však nemusíš, víš jak. Díky monc, díky monc, za těch 10 šéfe. Díky, díky, díky šéfíku. z díky tež. Tak, je tu Franta, zavolejte Frantu, ať už dělá nové TTS z dnešního Papers, please. Nejvyšší kolečan odhalen jako artošský špion. Franto! Kurva, ten Ezik si strč do prdele. Ministerstvo přijetí jako výmoc nabídlo své služby. Mějem neočekávejte možnou návštěvu. Inspektore, dobře, jsem na to zvědavý. Agent utajní z ministerstva informací byl odhalen. To bude asi on. Dobrý den. Jste špion? Ne, jste špion? Cože? Nět. Jsem místní stráž, jmenuji se Kalensk. Řekli mi, že dostanu dobrou pozici a pak mi poslali sem. Tohle je poděkování, je už se mi dostalo. Teď mi nevyplácí skoro nič. Platí nás tak, jak to jde. Nejo, jo, ale podívej se. Když se mi povede někoho zadržet, dostanu bonus. Víc zadržení, větší peníze. Ale je to nefer, chápeš? Taky bys měl něco dostat. Takže já tenhle problém urovnám. Dám ti pět kreditů za svoji odměny za každý dva cápky. Dobré, no já pojedu poctivě, ale to se mi nevyplatí, víte, a když někoho zatknu jen tak, dostanu pokutu. Takže to bude takový break even potom, to se absolutně nevyplatí. E k ničemu. Zajím, kde se ženu češtinu Papers, please, na internetu. Tak, jdu imigrace navždy, to sedí. Karolin Kersker, to sedí. Antegria, sign marmero, to sedí, žena, asi všechno sedí, pohodíčka, doufám teda. Jen tak nemůže zatknout, stejně se to nevyplatí, přesně no. Budu potřebovat i hodně potížistů. Ty vole, co to je za krtka. Návštěvá, délka pobytů, tři měsíce, to je v pohodě, tohle sedí. Jméno sedí, tohle sedí, Antegria... Vnější grous muž, to asi sedí, ty vole všechno úplně v pohodě. No já očekávám, bez tak tam bude lístek, či? Pohodíčka. Nemá moc času. Musíte si je nechat u sebe. Držte je pro dnešek v bezpečí. Sleduje mě jeden podvodník. Budou se tvářit, že jsou z ministerstva informací, ale jsou to lži. Pokud se budou ptát na dokumenty, dejte jim tyhle. Hlavně je neprohoďte. Kurva, ale já teď nevím jako, já teď nevím, jestli tenhle cápek je jako dobrý nebo špatný. <laughs> já jim dám ty původní dokumenty. <laughs> návštěva dva týdny. Tohle je v pohodě. V pohodě. a Kedan v pohodě. Republika, pravý Glorian v pohodě, muž, asi všechno úplně v pohodě. Já, já jim dám ty první dokumenty, sedu na ně. Já, tohle je pro režimní ran. Dej mu oba, jak si vybere, ne asi. Návštěvá, brášku, ale základní pravidla, musíš mít pás. Máš ho? Návštěva na 14 dní, sedí. Sehrpet, Zurab, kundeses. Druhého třetí platnost skal v Orbistánu je skal. Ano, muž, všechno sedí, pohodička. Příště hned vytáhněte pásale. ale. obě, můžu mu dát obě? Halo. Jsem z ministerstva informací, máte něco, co nám patří? Jo, tady na. A tady ještě na. Dá se mu to první, uvidím. Díky za úplatek. Cíl. Práce. Já, ale on musí mít vstupní povolení. Máš? Tady? No, tak no proto. Takže dobrý co večer. říkal? Práce na rok, dobrý večer. To sedí, Frederik a Jurko City v koléči. V koléči je Jurko City, takže tohle sedí. Do prvního první Frederiko, Frederik Arsted. Nevím, jestli ta peček je v pořádku. Jo, peček je v pohodě, na. Bejste, díky moc za 4 měsíce mezi námi, díky moc šéfíku. Děkuju moc. U toho Papers, Please se člověk docela zapotí. Ty vole Orvech Venor, to sedí Drex Kormanová 23. To sedí 162 cm, sedí 54 sedí. Okres Volzenfield, sedí, Artoška, to všechno sedí, žena sedí, všechno v pořádku. Jmenuji se Korman Drex, máte něco, co patří mně? Na, tady. Co ti patří, vole? Co mu patří? Na? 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 To jsem nechtěl, ale. Dobré, mám v piči další. Běž už! v piči. Jsem to nechtěl, já, já, jsem, já jsem nemohl ani posad do prdele. Čer, já ne, já jedu. Já jedu to. Cíl vaší cesty, stěhuju se, imigrace. Navždy, pochopitelně. To je v pořádku. Tyriel Polardová z Antegria. Sein Marmero, pohlaví muž, ani Kornspit. Okamžitě mi ukažte kokot pánský, ale okamžitě. Co to je za zakopy pastu s kurvenou? Jako fan ušek Melichara Vojtěch jsem si všiml, že Melichar říká Vojtěchovi, že je skurvení milionár, pojďme mu ukázat, že Agrel je milionář a ne a Melichar ne, tohle zprávu pošlu do obou chatů, jo Melichare vím, že na to neodpovíš, protože mám pravdu, každopádně Agrelu s tísí milionárem, o tom se nemusíme bavit, o proč tohle píšu, aby se Melicharovi, nemyslím to zle, neposílali velké peníze, a po nějaké době mu pošleme velký obnos peněz. Jestli chc chcete, můžete se přidat, tak zdár ti skurvení pivo, melichar. <laughs> no, tak, to je, tak to je normálně nejlepší zpráva, co jsem četl za hodně dlouhou dobu. Tohle je kurevsky geniální. <laughs> Já jsem, si, já, jsem si posí, já jsem si říkal, proč v poslední době nechodí moc do nejtu, a teď už to chápu, vy si šetříte, vy to šetříte a, tak, a pak pošlete všechno naraz, ty já si budu říkat, uh, jak je to možný? Je no je to tak, Lorna Obristan, Londas, to je asi v pořádku, asi v pořádku předpokládám. Jsem na služebce ve Víni a na hotelu je repre Uruguay. Zkusím vyfotit Suárez a Cavani. Ho jo, já bojím si. fotě. Zůstávám na 14 dní. Ať mi, ať mi ať, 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 pozdrav, a pozdrav mě, ať mi natočí. Zůstávám na 14 dní, procházím, jo, to je v pohodě, to je v pohodě, to je v pohodě, Lela, to je od Vemoli. Import kendo žena, to je v pohodě, asi předpokládám, že je všechno v cajku. <coughs> v kolikátem si dní, nevím, osmím asi. Ne! Kurva, skurvený poslední jobíček, ty vole, jsem pojebal. Yikes! Tabulátor, máme nové vylepšení, jsem si ani nevšim. Kolečia na čistce eliminuje artošské špiony. Yikes. Ah. Dnes nás navštíví divizní autorita východního Grestinu, očekáváme od vás vzorné chování, dobrá. Šéfíček, dej ke mně, ty vole. <kly> Če, tak jak to je? Takže. Zdraví se, ne? Vy tady děláte inspektora. Tím pádem za vás nesu odpovědnost. Počet získaných pokut? 3 Možná byla chyba spolehat se na loterii. Třeba z vás tohle motivuje. Ministerstvo přijetí uznání za dostatečnost? Dostanu něco lepšího, kdybych měl nula pokut? Tři je fakt málo. Si tady vyvěsím, ty vole jsem frajer. Vzorné chování. Diplomát musí mít oprávnění. Na pár dní. A počkat, co tady říkali v těch novinách, že má přijet kdo? Východní Grestin autorita. Z východního Grestinu. Dobře, co říkal? Pár dní procházím, to je v pořádku. Tohle to je v pořádku. Silina Kverin, to je v pořádku. Žena, to není teda v pořádku. Co je ten tabulátor? Aha. Máme tady ustavnění. Štemplu. Ne, to, to, to prohledat. Čet, dohrajeme všech 30 dní za jeden stream, já bych řekl, že to není problém, ne? Že já si myslím, že dříve chcípnem, ty vole, on je to fakt žena, ty kokot, to nechápu, to je fakt ženská, na férovku je to vagína dámská. Impor enkio. to je v pořádku, asi v pořádku, ty vole, fakt je to ženská. A jaká krásná normálně, jaká krasavica je, já nesnáším cápky, co jdou pracovat. To je v pořádku, v pořádku. Liu Hali v pořádku. Antegria. Saint Mermero, to je v pořádku. Rybářství do, jední, do prvního třetí. Hali Liu, to je všechno v pořádku. Co nedávám tím tabulátorem? Když mám to zjednodušení. Trochu Věra kulcová Kdo je Věra Mikulcová? Je je dohraješ? A oni mě zabijou určitě. Jenom návštěva. Délka pobytu, dobře, ale nemá vstupní... Nemá, nemá tohle. Kdy nikdo mi neřekl, že to budu potřebovat? Počkej, oni říkali, že přijedou odkud ta kontrola? Ujám to tabulátorem, aby se neřeklo, abych to využil. Ne. Nikam nejdu. A ah, konečně budu moc zadržet, ať mám nějaký prachy navíc. Nice, nice, nice. Vybouchnu jako vzteklej tiger. Rrr. Tiger si nedělá legraci, kámo normálně, kdyby to byla ta Lela, tak by řekla, že lvy žerou první, ale to už je jiná tady, tady, tady ta leta. Ta už tam byla, ta už tam byla hned ráno. Fakt? Nebyla ona. Za práci jeden měsíc. George Boot, ano, východní Grestin Republika. E, východní Grestin ale není v Republike. Takže to je falšování. To je falšování úřednického. E, Falšování úřednického dokladu. Horný jail, kamaráde. To byl dobrý objev, to jsou další penízky navíc. Peníze za každého druhý. Ano, za každého druhého. Ne, ne, neznám verčům. Procházím tudy. Není to ten ze z té spojený federace. Počka není to on z té spojený federace? Východní gresty nahá tak nic. Na pár dní to je v pořádku, tohle to je v pořádku, Michal Feris je v pořádku slavný rapid spojená federace, slavný rapy, tam je muž, všechno vypadá, že je absolutně v okeji, jsou, můžete jít dále. Zás nepoužívám ten tabulátor do prdele. Jsem zvyklý všechno dělat myší. Dneska nebude ani jedna chybička. A já X, nemůžu ho zadržet? Já ho nemůžu zadržet, že? Mě vůbec nezajímají. Nechte je projít. To nechápu. Okay. Okay. Sehen, sehen pig uh, Dobrý den, co jste říkala, audio záznam nic? Aha, on je z Artošky, 172 cm, asi dobrý, 57 kg, se věna Iliana, to je v pořádku, datum narození absolutně v pořádku, je z Paradisny, to je v pořádku, fotka sedí, takže to je v pořádku, schváleno, skanu. On je to Sehen Tyfen Graire? Ne, půlský ani za Oni mě stejně zabijou, ale to není dobrý. V8 je, to sedí, milia. Uh, Mitevská to sedí, tohle sedí, Obrystánů, Jelornas, takže to sedí i s fotkou naprosto v pořádku. Dobrý. A to je zas co jako? To je zas kurva jako co? To mi jako vy, to mi vysvětlete, co to jako kurva je do prdele. Návštěva na jeden měsíc, co je to pas? Vstupní výzum? Počkat, to je ta návštěva? A jak já mám vědět, odkud je? Je to ona z toho Grestinu? Mini... Kámo, já nevím, jestli je to ona nebo ne, ta návštěva. Já nevím, jestli je z východního Grestinu nebo ne, je to ona? Kámoško, je to ona nebo ne, mám ji pustit? Aha. Dělej! Já mám čas. Če, proč mu radí? To je neradí. Návštěva. Dominik Cristiano Ronaldo. E, tohle už je prošlý, kámošku, ale. Ne, prošlý. Počká, není to ta návštěva západního Grestinu? Není to on? Z, vý, aha, z z, východního Grestinu, choj do Minji. Ježíš za pracovní výzmu. Práce na tři měsíce, tohle je v pořádku. Tohle je v pořádku, Penelope Cruzová to je v pořádku, slavný Rapid. Spojená federace, slavný rapid tam je, žena, to je v pořádku, Penelope Garcesiová, to je v pořádku, výroba do prvního první, tři měsíce, to nesedí. To nesedí. Soráč. Zítra v šest, sayonara. Dejte mi něco na vylepšení už. Krádež ministerstvu přijetí, omezená škoda, uhrázeno pouze pár věcí, špionství, sankredy, ale no já nebudu posílat ty špionů, škoda, že to si nemůžete dohrát všech 30 dní, oni vás zabijou jim ho. Uvidíme, to bude pro té rán, který se myšky nejel, takže musíme pustit sehn, se, musíme pustit sehn, tpeje, grajereho. Zloději se vloupali do takže nebylo odcizeno nic důležitého. Začaly se fa falšovat dokumenty. Ej, musíme teď jako čekovat ty pečetě. No, pečetě mi dělají docela problém. Tady v té nápovědě jsou jakoby špatně. Ukažte. Tohle je špatná pečeť, vole. Kde jsou pečetě? To je falšování úřednického dokladu. Jdeš do horní jailu. Já se to musím prohlédnout ještě jednou, jak to vypadá. Tohle to je stejné. Akorát tohle je opačně, OK. Chápu. A tohle musí být map. Jo, dobré. Chápu, dávaj, dávaj nepřizpůsobivá pečeninu. Čau, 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 kávros. Káš? Na, na všechny ty, co tady jdeš dělat, kamarádku? Co tady jdeš dělat? Jak se, jak se ho doptám na další věci, chat? No, tak se. co kurva doptám? jak se ho na něco zeptám? Jak se ho na něco zeptám? Vedle bločku? Jak se ho doptám? Čili jak se ho doptám? No, vytáhni to. No, však, a co teď? A co teď mám dělat? Crazinko, díky za 6 měsíců mezi námi, děkuju strašně moc. Děkuju moc. Ja, a co teď? Jak se o, kurva, doptám na ty otázky? Ono to není potřeba? Něj to nejde? To je pepega? Já nejsem pepega, kurva, však, ale já nevím co, jak, ne? Transit, on mi nic neřekl. Nic mi neřek, kurva. Peček je v pohodě. Veček je v pohodě. Ale jak se ho zeptám na ten transit do říti? Asi v pohodě? Tak jako asi mám mu to schválit, nebo? Klikni na transit a mikrofon tak to nepůjde, na mikrofon nejde klikat. Zkus to modrý a 14 dní. Ten přepis konverzace nic nejde, vole. Nejde to, na tu konverzaci nejde klikat. Transit, audio, záznam, klikni. Ale na audio záznam nejde klikat, kdy to pochopíte. Jo, byla to fušká drahá, aha. On si to zaplatil, kokot. Píčovina! Šuráci, fakt. Tak jako, co to kurva je? Co to kurva je? Boha, na dva dny projíždí, nesedí. Falšování úřednického dů, dokladu. Vole, tak to je tak mi neřekl co a jak ne, tak jsem ho neměl pouštět správně. Blbost. Byla blbost. Chudák Georgi. Dobrý ráno. Kde to má? Jo, já vím. Co? Tak kolik jsem dostal? Jsou se řádí chřipka, tohle je všechno, co mi zbylo. To je, to je debil, on mi dal pět doláčů, jo? Tak to je fakt debil. Šlo by to s nás, kdyby zadržoval víc lidí, to je fakt magor. Fakt KKT trošku, KKT Crazynko, dítě ještě jednou za to bečka děkuju. Tak, co tady má cíl, projíždím tudy. Dobře, projíždím tudy, ale neznamená návštěva. Tak co teda? Moje chyba, návštěva? Dobré, no. Tohle sedí, Jonathan Doročský. tohle sedí, Cunkej to import, to sedí. Pečeť sedí. Pojíčka, víš jak chábros. Čus, Žádná pokutka, uf. Stěhuju se sem. E, však musíš mít vstupní povolení, ale. To vyžadujete? Kkt. Kkt. Řád ví? To byl ten Segejovič, nebo koho jsme to měli pustit? Mula. Ne, tohle je ten agent, ne? Ne. A vštěvá, co tady budete dělat měsíc s ty vole? je v pohodě je v pohodě ale vypadá susi jako Orbisan Lorndans je v pohodě peček, peček, peček je vynikající jo já ti to dám chábře, jsi sympatický, máš dobrý licousy skoro, já už je mám skoro taky, podívej se Návštěva, Dva týdny, dobře, tohle vypadá v pohodě, Daniel Med Čobský je velmi med na mě, Orbistan Mergerous, muž, to vypadá v pohodě. To úplně v pohodě, kolik jsme dali dneska 8, co? Padila a kurva, já nečekl, nečekl pečeť. Já to nečekl. Mě vůbec nezajímají jeho agenti, ale... Kurva, já nečekoval peček, já jsem idiot. Čus, tričku, klíčku. pak kkkt. Podivný, podivný, muž vám přinesl peníze. Dar od Eziku. Dar od Eziku spálím. Spálil jsem jej, jejich prachy, nechci nic, oni by to u mě objevili, ještě ne. Nesmí je být chamky výčet. Nebereme si ten líťo, to líťo. Spálili jsme to, jsme pro-režimní, pro-režimní slavártošce, žádný podvůdky, tady nebudou dobrůdky podvůdky, či, ty kochot, kdo to je? Dobré ráno inspektore, jste dnes zdrav, mám na vás pouze pár otázek, to je ministerstvo informatiky, on mě jde učit v Excelu. Domníváme se, že podezřelá skupina se snaží musí, myslíme si, že někteří členové prošli skuto stanoviště, takže jsme si s vámi přišli promluvit. Všiml jste si něčeho podobného? Je to nějaký druh symbolu? Ano, tady, na. Poskytnete nám ty informace, že? Tady je máš, na. Ano. A, tu je máš, já to sničnu. Prosím vra... Co je tohle? Zajímavé. Ještě tady, na. Ano, velmi zajímavé. Mám pocit, že bude lepší, když půjdete s námi. Proč? Já jsem nic neudělal, kurva. Ale však, kurva, já, já za to ne... Co mám s kým? co s kým mám dělat? Ale však já za to nemůžu, já jsem s nima nespolupracoval, kurva. Ale však... GG Alkane já nejsem Alkan. Ale to je blbost, však... Však já jsem je prostě chtěl jenom sničnout, ne? Já jsem je sničnul a ještě jsem za to potrestán, tak to je píčovina. Ty vole, v této práci se necítím dobře, co to je, jako... Doslova se doznal, ale za co? Však je... a... Tak tady je to píčovina, že to nemůžu spálit prostě, nebo s tím něco dělat, že já si to musím nechat. Chápeš? Nemáš být tupec a zobrat tisíc dolarů? Však oni mi je strčili pod nos, já jsem si, já jsem je spálil! Oni si proto přijdou? Aha, aha, dobře. To znám, takhle jsme kreslili vagínu v druhé třídě. Musíš mu dát tu legendu? Tohle? Tohle jsem mu měl dát? Vole! Co jsem mu měl dát? Odznak? A pak mu to můžu dát, nebo co? kurva. Alka pro příště nic nebylo, nikdo tady nebyl a ta částka nesouhlasí. Kdo je Alkan? Kámoško, Ch ale... Ale jak to mám udělat, abych je mohl sničnout, ty Ecia? Chápeš, jak chci normálně makat s nima, Jak to, jak to mám sničnout? kurva, on tak mluví. Aha, aha. Doslova mu to dáme. To je blbost téhle, to je blbost tát, je, že mu to nemůžu dát a spolupracovat s režimem. Prostě je nesničné to je pičovina. A když mu dám první tohle a pak to sničnu, tak je to v pořádku. Ty vole, bramborový knedel poslal 10 Zdravíčko, dolarů tak něco na domí, v 000 000 29. Ty vole, díky strašně moc bramborový knedle za to 200 pájo. Poslal cca 200 pájo v Litecoinu, díky strašně moc knedle. Díky strašně moc kamarádko. Vážím si to, díky moc za obrovský kryptonono. Budu to hodlovat do konce života. Díky šéfe, díky moc. Dneska žádné žádný novinky <laughs> Tak jdem makat, díky Knedel, díky strašně moc, um, Na dva týdny prochází transit Tohle souhlasí Pečeť souhlasí Maria Lokšina souhlasí San... Uh, Antegria, svatý Mermero, žena, to souhlasí Fotka... nej, mám čekovat fotku, souhlasí to? Aha Doufám ty vole, že ji budu moc dát do horny jailů. Dobré, můžu jí dát do jailu, takže nedostanu pokutu ani. Nice, nice, nice. Ta fotka jako mi přišla podobná. Abych se nad tím vůbec nepozastavil ani upřímně. Prostě vidím, znám svoje fotky na úředních dokladech, takže jako vím, jak hrozný můžou prostě nikdy být. Práce. Pečeky jsou v pohodě. Práce na pár měsíců. Tohle sedí. Marcin Kirševský sedí. Koléčia. Západní Grestin. Tohle sedí. Marcin Kirzisevský. To sedí. Stavebnictví. Dva měsíce. Zdá se, že všechno jako sedí úplně v pohodičce. Víš jak bráško? Užívej. Jako na poslední chvíli mi ta fotka trtkla, no. To je ten agent, ne? Ne. 187 souhlasí, 92 souhlasí, datum narození souhlasí, Artoš Karvek vonor souhlasí, 10.1. to souhlasí, Mesov Angiovič souhlasí. Nemá tady mít nějaký, tady nemusí mít. On tady nemusí mít žádný doklad, že? Asi to všechno sedí, bych řekl. Vidí, vidíte, hledám strojníky, prokažte mi laskavost. Strojníka. Aha, strojní, strojnictví, dobře, to můžeme vidět nějaký cash navíc, very nice. Very nice, to je hodně dobrá reklama pro borca. Projíždím. Na. 14 dní. Tohle to je v pořádku, Olga Lesovská, tohle je v pořádku. Pravý Glorian, v republii, to je všechno v pořádku, fotka je v pořádku, vypadá to, že to je všechno v OK děkuju. Proč píšete 10.1.98? O čem to melete? Co tam máte na zdíl? Pochvala za dostatečnost? Proč by si obtěžovali s plaketou? Já nevím, Felix Simone, jako chce žít dovnitř, nebo co? Východní Grestin, poudička datum narození 158 sedí, 44 kg sedí, fotka sedí, Felix Simone, žena, východní Grestin, všechno sedí, co je za problém jako? Najděte si lepší plaketu. Aha, první. Co? Neplatný údaj okres? Jak tě jebu jebu tě, jebu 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 tě. Jebu jebu jebu, jebu tě, to je nějaký starý, ne? Není to starý? No, tak to je mi moc líto no. Kurva. To byla škoda, to byla škoda. Zbytečná chybička, ale tak stane se no. Zatím jsme jich neudělali moc. Strojnictví na. Strojnictví, tady máš. Pár měsíců, doufám, že je v pohodě, abych měl strojníka. Dorian, a kde má pana Greje? Haha, Koléčia. Koléčia Vedor, to je v pořádku. Dorian Rainwright, to je v pohodě, to je všechno v pohodě. A máme ještě k tomu nového strojníka. Výborný, výborný, stavte se, dostanu pětku. Zákaz je okresu, to mi něco připomíná. To je umělec, to je na obno umělce nepotřebujeme, ti nic nevytvářejí důležitého pro společnost. 18. Jo, to je v pohodě, Malcolm, Exal, to je v pohodě, to je v pohodě, západní Grestin. V koléči máme, to je, vypadá v pořádku, Malcolm Exal umění do prvního, druhý, 83, ještě zkontroluju tohleto, tohle je v pořádku, všechno v pohodě. To je všechno v pohodě, Imho. jasné, ale jako kde máš, uh, kde máš vstupní povolení. Počkej, tak musí mít občanský průkaz. Co za kurva se děje? Za kolečí. kamo zas atentát je beti? Zase spolupracuješ v úředníčku, prodáváš kontakty na hlavu špionů přes lidí, kde jsou fiktivní strojníci. Počkat, co je tady tohleto? To, jsou, to je ta, to... Den byl zkrácen... O, oh, byt sedmý třídy. Dar od Eziku. Za prvé, dary od Eziku neberu. Kurva, jak našetřím ty vole na byt pr... sedmý třídy, to chci. To je nějaký jednodušší zorientování se v té příručce, ne? Jako nevím, no. Rodina je sice v pohodě. Když mi chcípne někdo z rodiny, tak je to game over. Záložky v, kni v, knize pravidel, aha. To je docela dobrý. A tady můžu mít co potom? Normálně, teď to bude muset být krapítek přísnější asi. Ten má třída jak hovnu. Tam, tam, je to, tam je, tam, je, nájem nebo tak, ne? Dražší mnohem. Doví řediteli nespokojen s mírou kontroly. Začínají neštěm. Všichni cizinci musí předložit platné potvrzení totožnosti obsahující váhu, výšky a popis vzhledu. Aha. Jo. Dobrý, jedem. Káš. Návštěva jak dlouho, na pár měsíců, ty vole, tak tady už bude skutečně hodně kontrolování, tohle to je v pořádku. Ana Bialkovská v pořádku, Peček zdá se být je v pořádku, Antegria. Eh, Glorian, to je v pořádku, žena v pohodičce, popis Mikado, ano, palec, nevím jak si to ověřit úplně Platnost 9.12. To je v pořádku. 181 cm, 59 kg, 181 cm, jako není to nesrovnalost, nebo je to v pohodě? Asi je to v pohodě. Já nevím, asi všechno v cajku, či? Chain of Tycoon. Edge jsem neviděl. Káš. Rybina, rybina Světlana. Tady Artošky, tady se potřebuje, ne? Východní Grestin v pořádku, fotka je v pohodě, 170 cm sedí, váha sedí, datum narození. Rybina Světlana sedí, asi je všechno úplně v pohodě. Fotky, fotky jsou stejný, pohodíčka rybina, slepá, ta je slepá lesba na rybím trhu. Dobrý ráno. Nezadržuješ dostatek lidí, já za to můžu, vole. Nemám co bych ti dal, píčovina, však jsem jich zadržel pár, ne? Hej, normálně, a co já mám dělat nekalou práci? Idiota, idiota. Tak, další, jdeme. Cíl cesty, náštěva na tři měsíce, dobře, tak tady rozjedeme show a tohle to není vynikající. Tady budeme mít rychlý zadrženíčko, zdá se. Rychlý zadrženíčko, paráda. Buďte v klidu, buďte v klidu. Knedel, děkuji ještě jenom za to kryptodonu. Tady dlouho nebylo, naposledy od Archfienda během Green Hellu. Fotka v pořádku, takže Orvek eh, Vonor, máme 60 kg, správně 183 cm, správně 1943 20, 20, až na Kololovská, to je všechno v pořádku, zdá se, že je absolutně všechno s touto ženou v pořádku, či? Slavá Artošce, prostě se není důvod, proč je zadržet. Jsem... Kámoško, už mě to sere, ale. Musím jít pod. Potvr... Co je za tohle? Pověsit na stěnu? To nemůžu mít na stěně, ne? Kdyby přišel ten, tak on mě zabije. On potřebuje uh, čanský průkaz. Máš občanku, chábros? Už jsem ti to řekl, ukradli jí. To je smula. To je smůla, to nechci. Hele, to teda ne. Dokonce jsem ti dal vlajku. O tomhle řeknu trenérovi, ale já si tu vlajku tam nemůžu dát, když to uvidí ten kontrolor, tak ten je zmlátí, ne? To musí jít do prdele. Čus, kosmo. Tak co tady máme? Práce, kámo, škodomé strojnictví, návem si tohle. Aha, hm, Hele, já potřebuju ty, já, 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 mu to schválím, protože já potřebuju, aby za ním přišli strojníci, takže automaticky potřebuju, aby byl v pohodě. Prosím, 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 ať je v pohodě. Yes, byl v pohodě, easy, easy pětka. Diplomatický oprávnění, zase diplomat. Duartošky, pás, tohle to nesedí. To je sfalšování úřednického dokladu, tu už je druhý, to máme další. Máme další pětečku, hezky, Jsi idiot. Ale já bych tuhle práci nemohl dělat normálně. I když vlastně já jsem streamer a ty narážky jsou ještě horší, ale aspoň ne v tváří v tvář. A můžu vám tady dát, ale zase bych je mohl poslat do Gulagu okamžitě, což, by, což je pecka. Stěhuju se, dobře. Je to strašná pakárna. Ať si nestěžuji, jak drží hubu Evelyn, nebo ji nepustím. Evelyn Minská, Antegria, Saint Marmero, to je všechno v pohodě. Žena, fotka v pohodě. Brýle má, 67 kg, 180 cm má, 8.12. je všechno v pohodě. Stěžuje si sice a piskuje, ale to dělají ženy prostě klasicky. Já je úplně normálně, takže v pohodě. Vědět to tak vás radši uplatím? Co? Proč by mi uplácela? Já jsem neuplatnej. Kurva, já jsem si myslel, že to je chorché. Projíždím dva dny, to je v pořádku. Mark Anderson, to je v pořádku, Peček je v pořádku. Kolečia, Jurko City, to je v pořádku, muž v pořádku, holohlavý, ano, 170 cm, ani Kornšpic. Co, to má být 170 cm, ok, 70 kg, holohlavý, 15 jo, to je asi všechno v pořádku. Co já vím, asi dobrý. Všechno dobrý. Procházím skrz zemi. Transit na pár týdnů, dobře. MfTT až ešou Katon, Republika Boston. to je všechno v pořádku. 189 cm ani Kornšpic, kamaráde. Tak tady asi půjdeme na otisky. Popis short care. Spike, Spike Team zabudol. Zabudol. Data se shodují, takže jak to mám chápat? Shoduje se, takže to je v pořádku, 85 kg. Short curly hair, počka, nemám to zkontrolovat ještě s kým letím. Asi všechno v pořádku, ty vole. Nemůže dávat ty razítka tam, kam do toho rámečku, nedá se na to dívat. Tak si běž prvně vylečit OCD, ty vole. Já tady tento stream jako já se nemůžu přizpůsobovat lidem, co mají obsedantní kompulzivní poruchu, se byš léčit, ty vole. Gastronomie. Tak. Gastronomie, počkat, práce na 30 dní. Emma, Frederichson, Glorian, počkat, Glorian, Antegria. Antegria, Glorian, žena, to je všechno v pořádku, Emma, to je všechno v pořádku. Emma Frederiksonová fotka v pořádku gastronomie na jeden měsíc, takže to všechno vystačí. V pohodička. S tebou něco bude? Proč? Proč jsi protivný? Pojď zbytečně si protivný, sniper Mikey. Neplatný údaj, datum platnosti? Kurva. Nikalia Zefran 88 184 14. Jo, to nesedí, to nesedí Sfalšování Říká 30 dnů ale má tam měsíc? Říká 30 dnů ale má tam měsíc? Počká to má být vtip jako? Počká to má být vtip? To je myšleno vážně nebo? Já to myslím tak, že takovou robotu si najdeš, jo? Tak, tak to jo, díky bráčku Díky, bráško. Škoda, já jsem chtěl být první třídy do prdele. Když seknou měsíc a mají tam platnost do zítra, tak je pojeb. Inspektore, denní oběžníky od dneška budou obsávat i seznam tří mezinárodní nejhledanějších zločinců. Do prdele. Dobře. Jsem na to ready. Proč tohle nemůžu strčit nikam do prdele? Už mi to irituje tady ty věci. Třebuju trošku větší stůl, fakt. Není strojnictví. Kámoško, to už musím kontrolovat čtyři věci. 12 týdnů, ano, to jsou tři měsíce pro některé, který netuší. Henry, ciao, impor. V imporu je Haihan, to je v pořádku. Muž, v pořádku, fotka souhlasí. Tady je to v pořádku. Mikado, 184 cm, stoje na kg, platnost 8.12. Tohle asi sedí, tohle to je v pohodě, Henry čau, výroba do jednoho čtvrtý, to je všechno v pořádku, není na seznamu, na seznamu, vole, není to on náhodou? Kurva, to je on hned první. Kurva, to mě posere, já tam kontroluju normálně čtyři papírose a on je mezi hledanými, ne? Kurva, unlucky, unlucky. Škoda, že se tady nemůžeme fakt upgradenout, ale tu třídu, no, škoda, škoda. Uh, uh, uh. Návštěva přátel. Kurva, kdo navštivuje přátelé na měsíc, to nechápu. To je v pořádku, tohle souhlasí. Peček je v pohodě, Casimir Meciáš, muž slavný Rapid je ve Spojené federaci, je tam slavný Rapid, takže tohle všechno sedí. Co máme ještě tady, platnost 19.12., to je jako platnost se nemusí shodovat s tímhletím, tím, že? To je jako, že to je holohlavý, není holohlavý. Če nemusíte to psát do chatu Nemusíte to psát do chatu, já si to stejně nečtu Hrajete to vy nebo já? Kontrolujem Ajajaj, aj, horný jail <sík> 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 Takže do horný jailu Ojička. Mm, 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 mm. Další, prosím Udělej si pohodlíčko. Takže, co tady máme? Muž? Tak to hned zkontrolujem, či? To hned kontrolujeme, ale jako. Může to být krapítek? Může to být trošku dámský ksicht, jako. E, pánský ksicht, jako může to být. Chla Ošklivý chlap s mikádem, vole. Takhle vypadá, že ráde Depargy je trošku, jako upřímně, jo. Je to penis? Je to penis? Já tam nic nevidím, je to péro? A ah, tohle má být péro, jo. Dobře, pokračujeme. Transit na pár týdnů, uhum. to sedí. Michal Svanskon, pra Republika, pravý Glorian, to je v pořádku, Pečeč souhlasí, 177, 89, Mikado, ano, 10.12., všechno v pořádku. Ty vole, ale jako. Na chvilku jsem si myslel, no? Na chvilku jsem si myslel, co on mi dával? Mi tam něco dál a to zmizelo? Ne, je dobrý. Jo, to byla ta fotka. Káš. Práce naše sání je to strojnictví. Vem si tohleto, kámoško. 30.12. Práce to sedí. Já nevím, jestli sedí ta fotka, ale asi jo. On má tu kapuci. Vždycky, když jde na kontrolu, měl by dát pryč kapuci. Vnější growth, Antegry. Antegria, vnější grouse, to je v pořádku, muž, tohle všechno vypadá dobře, holohlaví 177, 76 kg, novací je v pořádku, ehm, tohle to je v pořádku, turké kolo, turecké kolo, strojnictví, všechno vypadá, že je OK, Já budu mít další ještě pět tečků zarobenou. Pohoda, jahoda, káš? Transit, jo. Na pární tohle souhlasí, souhlasí Michal Pečinka, souhlasí Antegria Glorian, souhlasí muž, souhlasí 167, souhlasí 68, Kinír souhlasí 17.12, všechno v okéu. Všechno je po hodíčce, pojď. Dobrý, babi. Počkat, babička mi připomíná někoho na té fotce, vole. Vole, hned jsem jí poznal, ne? Hned, co jsem viděl její oční bulvu, hned jsem věděl, že to je jedna z nich, ne? Horny jail. Pohodíčka. Další, vidíte, že? Já ty kriminálníky hned poznám, vole. A tohle je za Vince Lestrade, podle mě, ten utekl. To bude, to bude fotr. Co to je, kurva? No to je dobrý píčus. Kam on mi dá dostovat dvě... No, tak to je... Tak to jsem neviděl. Jak můžeš být tak blbej? Tak na něj si dám jedno slavnostní veloz navíc. No tak to je mega kokotko, to jsem neviděl. Něco jí tam chybí. Kde pas? co to být pas? E, to co to, to je jak to je jak plebs? Co e, to, to je sám? Já já nevím co to je sám. To nevím to nevím. Ne to ne, to to jsme, o tom jsme se neučili. Co to je sám? Já nevím to ti nemusím dát. Ne, když nevím co to je. Nevím. Já povoleníčku. Ne, omáš. Co to je? A co to je? A co to, to je jako co? A jako sama to je, to se jí, nebo to se jako nějak programuje? Já nevím, co to je. Klasika, more, klasika. Každé. Práce, jedu za prací, ale nemá pracovní povolení. Až projdu, tak si ho obstarám. No. Nope. A co tu je to, já nevím. Ty máš na sobě bundu, však netopíme a je zima už. Musíme myslet na fialu. Projíždím na dva dny. Tak jdeme na to. Zofia Nielsen to sedí západní Grestin. Západní grestin kolečí ano, to je všechno v pořádku, rovné vlasy ano, 170 cm ano, 58 kg ano, ale tohle už neplatí. Je mi to moc líto, je mi to moc líto, je mi to moc líto. Nej <těk> <těk> to sem. Průchod na dva dny. Takže tohle je v pořádku. Kata Kovalská, slavný rapid Spojená federace. Ano, žena, v pohodičce. To máme vlasy 63 kg, 172 cm, 19. Tilo, to všechno vypadá v pořádku. <coughs> tohle všechno vypadá velice dobře. 58 kg, to je jak ty, ne? Kamarádko, kamarádko, ty vole, ty vůbec nevíš, s kým mluvíš. Bez nevíš, máš tu čest, more. Uklidni se. Tak, proch procházím, to nesedí, ale. Procházím, není návštěva. Moje chyba, jsem tu na na 90 dní, ano. Uh, Smith Keira, Republia, Les Renady, to je všechno v pořádku. Krátké vlnité vlasy, 62 kg, 173 cm, ano, 8. 12. to ještě jo, dá se to počítat jako krátké vlnité, dá se to pak počítat, dobré běž. Tam byl ten Stefanin který ho si měl pustit. A kdo říkal, že ho mám pustit? Kdo jako říkal, že mám někoho pustit? Režim mi to určitě neřekl vylepšit budku, kurva zase já pořád, víte co, já myslím, že jednou já myslím, že jednou to přežijeme bez stravy a topení, ne, jenom jednou bez stravy a topení to určitě vydržíme na jeden den prostě jídlo bez jeden den přežijete topení, prostě se teple oblečte, jako já bundička, čepec případně, že nějaká zmijovka a pak si kopím přesun do sedmý třídy tam to bude drahý, ale nevadí já chci prostě je to nejlepší pro mou rodinu tak prostě, aby se měli lépe, tak nesmí jeden den žrát, Kurva, jde de, ten, de ten, ne, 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 rychle, dej to pryč, dej to pryč, dej pryč ten fotbal. Aha, ne, on šel jenom do roboty, dobrý. Něco novýho dneska? Ne, jenom zločinci? Dobře. Ten vypadá, kámo, to vypadá úplně jako Trent Reznor, tady tenhle ten cápek. Jeden, ne, jeden den nedávej jídlo a další netop, takhle jeď, OK, proč se mi to neřekli dříve? Procházím na pár dní. Není to zločinec? Ne. Tohle je staré, šéfe. Soráč, jako. Já mám taky spoustu práce, takže nezdržuj, gáčo. Smrt Artošce? Co to kurva je? Co to do prdele je? Pojďte si to někdo vzít do prdele, to buchne! Co se děje? Aha, hách! Co je tohle za amatéřinu? Měli bychom se evakuovat kvůli tomu Hemrniosovi, ne? Prostě ji otevři. Aha, prv... jedni... Posraní skurvení teroristy, takže jednička... Dvojka... Troj... Jedna, dva, tři, čtyři. A máte ty vole. To tak, dneska si potřebuju vydělat, dej mi tu bombu. Prodám součástky a dám ti podíl bomba, na. Kámo, to je businessman jak prase, tady to se mi líbí. Prostě se špatný situace dokáže udělat dobrou. Mamen, mamen. Ještě se, ještě zarobím na bombě, ne? Tak to je pecka. Průchod, na Takže jdeme to zkontrolovat pořádně, Marky. No, toto je v pohodě. Mixer Ted Shingleton je ve Spojené federaci Shingleton. Ano, je. Takže nadváha. Cože? Nadváha, to bych neřekl, ne? 73 kg nadváha. 9.12. to je v pohodě. 177 cm. Já bych řekl, že tato ta žena je good to go. Sayonara. Yeah, my man, je na stonks, jak Vojta, ten prostě penězí, Úplně cokoliv. Je to dobrý, jo. Mám tady práci strojnictví na. Ek. Víte co, já ho prostě pustím, protože já ho protože potřebujeme ty strojníky. Počkej, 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 počkej. Dobrý, dobrý, dobrý. Já jsem si říkal jenom, jestli to není zločinec, ale pohodička. Víš co, běž, potřebujeme strojníky. I kdybych měl minus pět, tak se to anuluje tím, že dostanu pět sápků ještě od tamtoho. Pokuta z odboru práce vůbec nevadí, protože první pokuta je zadarmo a já na tom vydělám pětku. Takže poda. Uh, šéfiku. Šéfiku, ty nemáš občanský. Ne, ty nemáš pas. Ty nemáš pasy. Kde máš občanský pasy? Nemáš občanský pas? Vidíte, takže já na tom vydělám pět navíc, když už teď neudělám chybu. Kurva, zas ECO, já nemám čas. A ah, tady máš šifrované dokumenty, jak se jich zbavím. Počká, tady je ten prášek, ne? Běž do piče. Vůbec mě nezajímáš. Vůbec mě nezajímáš, brašino. Vůbec neví, s kým mluví. se. Tohle to by sedělo. Medúza Gabazová by taky seděla. Antegria Sandman Mero, ano. V pořádku. 182 cm, 72 kg, krátké vlasy, 20. špatný. Nesrovnalost. Byla spousta práce, já ji mám taky. Já mám taky spoustu práce na sklenu. Na sklenu. Musím chytnout Trenta Reznora. Není to jeden z nich? Není. Zůstávám pár měsíců. Návštěva. Příbuzné. To sedí, to sedí, to sedí. Orbistán Mergerou sedí, muž sedí, ale nemá potvrzení totožnosti. Co je to ten doplněk? Doplněk stravy vole každý den. Tisíc. 1000 mg C. Pě když nekoupíš 1000 mg, musíš 2x500 nebo 4x50. Na 14 dní prochází. To je v pohodě, transit, ke, to sedí Alexandra Tovská. Tohle je starý, ne? M. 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 There's nothing else I can say. Dvojka té hry by se mohla odehrávat v koncentráku, aha, a tam jako jak, jako tam, jak budeš kontrol, jako, jako jo, dává to smysl. Artoška, přítomnost byla vyžádována, Alexej Medíčí, je to v pořádku tady to, je to v pořádku? Z který je země? Ze republiky? Ano, tohle to je znak republiky, v pořádku. E, v Boston, ano, žena to je všechno v pořádku, vypadá to, že tohle je v pořádku, do Artošky může, to je absolutně v pořádku, v okéisu. <tějí v pořádku> Úplně v pohodě, fotka seděla. Stěhuju se, to asi stěhování je na dlouho no. Linea steak. Šel bych gamblit no. Antegria, Feynman Meru, že nám brýle, 182, 64, 10. 12. Musí všechno v pohodě. <tějí významení> Dívejte se, žádný pokutky nedostávám. Do Artošky, odkud ona je? Antegria. Antegria Glorian. To je správné logo, ano. Gabriela Rubira, tohle to sedí do Artošky muže. Gloria Anženas, všechno vypadá, že je úplně v pohodě. A ještě 14. Jo, podívejte se. Budu mít doslova na sedmou třídu okamžitě. Co? Neplatný údaj jméno. Kokotina ty vole. Kokotina. Návštěva na tři měsíce je v pořádku Tavita Kofmanová, Orbistan, Lorndas, to je v pořádku, žena, to je v pořádku, fotka souhlasí, vlnité mikádo, ano, 60 kg, ano, 168 cm, dalo by se říci bez toho mikátka, že ano. 15. o 12. vlnité mikádo, všechno je v pohodě. Tam muselo, muselo, být to jméno trošičku pozměněno. Vojta rozjel zajímavý content, počkejte až dokončím tenhle rán, tak se podívám cíl cesty, transit na, není hledaný, není, na pár dní, to je v pořádku, to je v pořádku, jméno není v pořádku, dej mi tady otisky brášku. No tak to jdeme na otisky. Data se shodují a shodují se ty data i s tímhle, Data se shodují, takže holohlaví 8.12. Všechno v pořádku. Ale dal jste mi zabrat pane? Dál jste mi zabrat? Kolik jich dneska stíhám? Co? Ne, ne, ne! Kurva, už na tebe nemám náladu, prostě běž vole. Dej mi další pokuta? Jedno, dej mi další pokutu, dělej! Dejte mi, dejte mi další pokutu! Dejte mi, dejte mi plnou pokut, ne? Ještě jednou si udělám sbídečku, prdele. Double click, před, jo, double click je upozornění teď. Topení, strava, léky, syn, do prdele. Napíču, napíču. Zima, nemoc, hlad. Bože můj, ty vole, rodina to jeden den nezvládne. Co ten Vojta, co jste, co jste říkali, že vyvádí zase Vojtěch jel? Ani Trenta nezabásol? nepřišel ani Trent. Co zase dělá ten Vojta? Ukažte mi to. Není nic to, nedělá. To není reálné. Vojto, mám ne. pro tebe úkol. Tady máš pokrát. Já nechci do toho. Však nic nedělá, co by dělal? Ježíš, bude nový Doki Doki Literature Club. Jdu se vychcat, hned jsem tu. Portuje se do různých prostředí, co mu pošlou do donatu. jsem zpět, jsem zpět. Jídlo můžeš dávat obden? Jídlo stojí 10, ne? Nebo tak? <tředat> tak, pokračujem. Ale je poslední den, kdy na škědrý den? Někdy před škědrým dnem, že? Inspektore! Jo, teď už můžeme. Jasně, teď už můžeme odemknout tu uspávací pušku. Takže dneska nejspíše bude teroristický a tak bych řekl. Mám pocit, že 20, 20. Kurva, to musíme dát pryč. Ne, to je tenhle ten kokot. Zadržel jste jich 8, to znamená 20, ne? Kámo, on mi dal zase 10 jenom a už jenom 5. Já jsem dostal 8, takže bych měl dostat 20. A on mi dal jenom 5, 10 a 5. Za tu bombu. To je fakt pičus. Oje bávačko, oje tak, tady si je dáme. Ukažte. Není to on? Ty vole, to je on. Kámoško, mámo. We got him. Žádná spojitost, co? Takže 8.12. To sedí. 174. Sedí. Váha krapítek nesedí, ale tak... Před Vánoci se prostě už žere cukroví, co? Ukáž, co mi dají tady... Já nechápu, co tady tímhletím jako teď dokážeme. Aha, no já jen, protože tam je kontrabandos navíc. Tady je kontrabandos navíc, no jistě. Tak to dává smysl. Už tomu absolutně rozumím. Neděle, ne, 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 panice, Chet. Ne, propadejte panice. Jaký pivko čipují v té co mají za barákem? Ostravar a Březňák. Úplný shit. Osm týdnů, prvního první návštěva. Hele, Jessica. Terry ze vnější Gross Antegria. Vnější Gross, to zní asi všechno dobře, 170 cm. Velmi krátké vlasy, 13. 12. Já nevím, je to v pořádku. Jenom přijde v pohodě, Můj názor na ostravár, Hele, Mustang a Černá Barbora. Ježíš, já už na to nemám. Co, padělané? Já jsem se nepodíval na to, já jsem idiot do prdele. vstupní, nemáš vstupní povolení. Jsem Artoška, má zkušený chirurgy. To si vezmu. Děkuju, to si vezmu. To se dalo čekat, nemám ponětí, jak dlouho přežiju. Vám to je úplně jedno? Jako jeno, A ještě mám vaše peníze, díky. Kámo, podívej se na ty uplatky tady. Mama, ta. dneska se daří. Jde zas co? Není to zločinec? Kde máš pás? Co je to pás? bez tak je to jeden z těch zločinců. Parej, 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 parej. Chudák umírala, ženská. Dala mi 10 úplatek, aby mohla za doktorem. Já ji nechal chcípnout v její zemi a ještě se mi obralo prachy. Hodně nemorální, hodně nemorální, ale ona když chce přejít přes hranice, tak je to taky nemorální. Kolik měl jsem, tři z nich byli stavaři k ničemu, potřebuju nástrojáře. On řekl strojníky, ne nástrojáře, ne. O, oh, peníze dobrý, ale. Takže počkat, co říkal. Díky za pomoc, potřebují nástrojáře on říkal stro... Na... Co? Co s tímhle mám dělat? Každopádně ten asi bude v pohodě, ne? Toho nemusím kontrolovat, ten bude v pohodě. Dívejte se, chat. To je pecka. te do košíku do obchodu a jo, chápu. Wapa, dneska se daří. Návštěva. Na pár měsíců, dobře. Nesedí, tak ta ještě jde do jailu, ještě k tomu. Ta ještě k tomu jde do jailu jako chudáček. Make it rain, Wopa. Dneska to jde, dneska to jde, uši. Co se děje? Oh ne, clueless, ani neví. Další, prosím. Money, money, money. Krásný stek už tady máme. Kurva, kolik toho tady musíme kontrolovat. Práce na jeden rok. Oj, oj, oj. Kurva, otevírej to. Do píče. Dej mi to. Fuf. Byla to uspávací? Dobrý, uspávačka. Ještě nemám usmrcovací, jenom uspávačku. Dobré, dobré, dobré. Je dostupný byt sedmé třídy. Oni jsou všichni OK teď. Já jsem dostal fakt skvělý uplatky, takže... Když dám jeden den bez stravy... Co oni zvládnou, čet? Jeden den bez topení nebo bez stravy? Měj se, Mildo, čus, čus. Zvládnou bez topení jeden den? Dneska máme fakt krásné úplatky, úspory, jo. Stravu dej pryč. Stravu dám pryč a koupím normálně byt sedmý třídy. Nádhera. Tam v bytě sedmý třídy možná bude větší teplo. Ne, tam bude větší teplo, nebo v čem je lepší sedmá třída? větší nájem, ale zase třeba z jeden den můžou být bez jídla nebo topení, či jak? Nebo jak to bude? Proč je tady zelený najednou, ten tady předtím nebyl? Kurva, rychle, já to musím dát pryč. To mám, musím dát pryč ty nakopávače. Akorát větší nájem, viděl jsem to hrát Vojtu. A tak rodina se bude mít lépe. Vyrostl jsem. Je to pořád ta samá díra jako tehdy. No jasně, přesně tak si to tam taky pamatuju. Jmenuji se Sergiu. Rád jsem tě potkal. Já všechno pro to, abych tě udržel v bezpečí. Jo, jo, jo. Kotlar Security, tady máme novou. Každopádně něco nového, nějaký nový info, ne. Takže tady máme... No, ženské se nějak uchýlili ke kriminalitě, či... Ty vole, Big Chungus přišel, Lukáš. Práce na jeden měsíc, 19. to je v pohodě. Tady tohle je v pohodě, Jonasky Kirzistin, to je v pohodě. Tohle je v pohodě, Haihan v Imporu, v Imporu je opravdu Haihan, takže tohle to je v pořádku. Eee, nemá tady být náhodou pečeť? Já bych něco řekl, já bych řekl, že tady by měla být nějaká pečeť. To nechápu. Malém jsem si toho nevšiml, tyvo, ale chybila pečeť. To nechápu. Co to je sap? Tak. Ježíš Maria, co zase? Tady bude ten prášek, ne? Útoky na hranice nespadají pod akce eziku. Extremistické hnutí. Pokusí se extremisty odhalit? Dobře. Dnes. Čen mám. Ty extrémy. Má... To je celnice za komančů, no jako doslova, doslova ano je. Navštěva na to je v pořádku, to je v pořádku. Jenily Herrera, to je v pořádku, tohle je nějaký starý. Tohle je hodně prošlý, ty vole. Musí do překlep, tak to je hodně starý dámo. Hodně starý pás, hodně starý triček tady na mě. Je tam i šestá třída house, nebo sedmá nejvíc? Měl si nikdy všichni ty vole. Když jsem byl malý, tak jsem měl vši kurevsky často a pěkně mě to sralo. Práce na půl roku 20. to je všechno v pořádku. Jane, Grešner, Kolečia, Sain Marmaro, Simon Maro, koleči a v koleči nic takového není, ty vole. Dej mi tu mapku. Kolečí To je nějaký skorumpovaný tady tohleto. To je hodně skorumpovaný, bráško. Zadržet. Měl jsem ty vole, měl, musel jsem mít ten hřeben všiváček. Vyčesávala mi to mamka a měl jsem vši poměrně často, asi třikrát a pěkně mi to sralo a jednou jsem ale musel jít doho, do hola kvůli tomu a to už jsem měl dlouhý vlasy. Teď tady přišel Trent Reznor. Návštěva na jeden měsíc, tohle je starý, bráčku. Tohle to je starý. Soráč. Představ si, jako na musel doma dostat Bruno, když chytnul všichni ve škole. Danny, ty vole jediný, ty jsi jediný, co si pamatuje br příběh s Brunem. Co to je? Mezinárodní kýsk identifikace. Napíšu článek o praktikách v Ardošce. Tak to asi pičovina, ne? Co to je? V žádném případě vypadni. To je urážka. Zase důležitý novinář, ty vole. Porušení osobních práv, však nejsi ani v mojí zemi ještě. Však doslova ještě ani není v naší zemi, piš si co chceš. Neplatí na tebe žádná speciální práva, influencere. Kkt normálně, kkt. Takže, Alana, počkat, tady jsou jiný, nejsou tady jiný fotky? Tak to asi tady někdo půjde, pěkně. Tady někdo půjde na otisky, no. Dejte tam otisky chodidel, prosím. Nemá žádný aliases. Počkat, co jsme teď kontrolovali? Ty fotky, ne? A co teď jako s tím mám dělat? Žádná spojitost, však to je přesně ona, ale... To mě sere. Jako je to ona jo? Je hledaná? No očividně není ty vole. chce to je přesně ona. Je Betty? Tak to jsem nepochopil teda. Aha, dobře, to je super a tak jo. Ale kde máš vstupní povolení? Ne, tam musí mít občanský průkaz. Máš? Ztratil se. Ups. Mně se taky ztratilo razítko, sorry. Taky, taky, taky jsem něco, taky jsem ztratil. Jsem ztratil důstojnost. To je bez tak ten z ne? Emil Peterson odkud je? Z Imporu. Ukáž Impor. To je správné razítko. Emil Peterson to souhlasí. Artoška je tady. Import NKO. To jako všechno vypadá absolutně v pořádku, na i na tohle nemám vůbec, proti tomuhle nemám co říct. Pane diplomate, mějte se krásně. Mějte se. Díky za návštěvu, mějte se. Prochází tudy na dva dny, to je v pořádku. Ramar Anáš, to je v pořádku, to je nějaký starý, ne? Reálně hey, je starý, to je automaticky zamítnutí. Tady jako není co řešit už. Kde hey, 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 hey. <coughs> jsou ty hledaný ženský? Dlouhé vlasy, no, to bych ještě se s ním musel zdržovat. Návštěva na tři měsíce. Agua, piknik, Tomáš, Leo, vnější Grouse v Antegry. Antegri je vnější grous, muž, to je v počátku krátké světle. 180 cm, ano, 30 jo, to je starý, to je starý. To je starý, pane. To je kurevsky starý, jako vy. A teď vysmahněte, než mi tady umřete na stáří, prosím vás. Rychle, rychle. Ukáž koleč a návštěva. Uh, Návštěva na pár týdnů, to je v pořádku, XVP, to je v pořádku, není hledaná? Není. Helen Kronová, v Kolečia Vedor, Kolečia Vedor, 16. žena, to je v pořádku, 14. 12. krátké vlasy, 180 cm, 71 kg. Asi jako všechno dobrý, paní Kronová. Ať se mi tady neposerete. A, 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 a. Další. Kaš. Ale souhlasí, peček je v pohodě, Ashley Franco, slavný rapid spojená federace, slavný rapid žena, to je všechno v pořádku, fotka hledaná není, Mikado skutečně má 174 taky, 50, tak tady může být kontrabandos, Neděli jestli nemá si ty levná neděle, hrajeme od 9 a všechny lístky jsou za 60, ty vole, to zrovna, to zrovna, budu streamovat, to ám bohužel, ale viděl jsem na to reklamu už, Vkažte. oj, mama síta, mamasita, takže tenhle problém jsme vyřešili, to znamená, že asi všechno v pořádku, Tu fotku si nechám, děkuju, měla dobrý, měla dobrý, jako. O, 7, 8 z 10. 8 z 10, víte jak? Měl jsem dobrou výplatu, nebudu se přesouvat, mám na všechno. Import protestuje kvůli nevyváženým omezením obchodu. <hlepík> Tvrdí, že Artoška neoprávněně zdaňuje zboží z imporu. Ne, dělám nic. Já jsem čestný, čestný. Nežadoucí reakce mezinárodního tisku ovlivnili náš. Všechna zamítnutí musí být doplněná razítkem, kde bude uveden důvod. Jasně, do vaší budky byl jen svanový tiskařský počítač, jasné? Razítko s důvodem, jasný. Jasný, jasný, jasný. Další. Dneska to dohrajem úplně v pohodě, čet jim ho. Počkat, však to jméno je jako co? Vždycky jen první případ je Susi, abyste... Dáme důvod. Aha, mám víc jmén, počkat, ještě nedáváme důvod. Ještě, jestli jako získíme, že kecá, tak má problém. Nemá žádný aliasy další, to znamená, že... To znamená, že může jít do jailu. Může jít do jailu, ne? To je sfalšování úřednického dokladu. Když jde do jailu, tak to nemůže sničovat novinářům, takže pohodíčka. Jo, na toho prvního avatara do, do kina bych šel, protože já jsem prvního avatara nikdy neviděl. Tak bych na něj skočil ještě před dvoječkou s barčou. Tady mi něco chybí, tady mi něco chybí. Povolení. Nepodařilo se mi ho získat dobře, takže tady dám důvod Zamítnutí na sklenanou. Zamítnu to? No ano, všechno to tam máte vypsaný Oho, kámo, doslova jsem mi umlčel Tak si trhni, fuck you Až budu mít dneska večer sex s manželkou, budu u toho myslet na tebe Tak, co tady máme, občanku Artoška Pěkný prapor, na ten zápas si pamatuju to ček, dobře, ale já tady pracuju, 174, 89, okres Genistora, Genistora je v pořádku, východní Grestin je v pořádku, všechno v pořádku, co on mi říkal. Ten zápas byl ostrejná, vem si tu vlajku, nemůžu mu dát tu vlajku? Kurva, já jsem mu ji chtěl dát. <těk> není už? Docela bizár, nevidět Avatara. Tvoj vole, já bych vám řekl tolik filmů, co dle mého jsou základy, který jste neviděli, že byste se posrali. Tak, ten hledaný není. Prokop Buben. <laughs> Prokop Buben, to je... Tě. <laughs> Good one, Antegria. Glorian. To je všechno v pohodě, ale ta fotka mi nějak nesedí, já si nemůžu... Ale jo, shoduje se to že to je v pohodě, razítko je tež dobře vypadající, co to je za popis kurva dobře vypadající? Co to je za popis? To nějak susy, ne? To si tam napsal sám doslova borec. Borec si to tam napsal sám köket. Chudák pan Buben. Každé, není to nějaká susy hledaná babička. Takže ona je z, ze Spojený federace, jdu se podívat, Spojená federace to je správný symbol, Natalia Dombrovská, tohle to sedí, korista City sedí, žena sedí, Artoška si všechno sedí v pohodě, hledaná není. To je jedna, ne asi. Něco mi tady chybí, vstupní povolení. Vstupní povolení mi tady chybí kamarádkou. Máš to? Byl jsem inspektorem jako vy. Tu už je dávno, ještě v tédejší Spojené federaci. Většinu lidí jsme nepustili. To už se teď všechno řeší přes počítače. Takhle těch lidí jde zamítnout mnohem více. Kde máte vstupní povolení? Je jedno, co říkám, jenom mi zamíněte vízum a já půjdu. OK. O co mu jde tomu frajerovi? On chtěl jenom za flexi tady, jak Mariánek, nebo co? Co se stane, když pustíš falšovaný hajzla? První ti dají upozornění a pak už jako ztrácíš peníze z výplaty za každou chybičku. Procházím skrz zemi na dva dny, dobře. Není hledané, jo, není. Mever T32T, Andrej Lučkovský, to sedí, vnější grouse je v antegrii, je tam vnější grouse, je to muž. Na fotce vypadá věrohodně, čírečko má 15. cm 61 Mně to přijde všechno kolektive... v pohodě Doufám, že jsi pracovník a nepůjdeš jsem, jsem. čest, čest, za bajdu Nepůjdeš k zgině. nepůjdu ty vole, skoro žádná chybička ještě nebyla Ty vole, tak tady tyhle ty nesnáším práce Na jeden měsíc, to je v pohodě To je, do piče, rychle Call nové kotko. Ne, jsem mu uzemnil, ne, uzemnil. Mega reflex, viděli jste to? Váš syn má zítra narozeniny, rozeniny, přeje si drahou sadu pastelek. Je dostupný levnější byt 8. třídy. Kurva, zít, na zítřek. Dárek pro syna za 25. Tak dneska nebude, ale dneska nebude... Dneska nebude, nebude mít, ale dneska nebude mít co žrát syn, ale... Koupím mu dáreček, ale nebude mít co žrát. <laughs> nebude dort, lololol, lol, to se posere. Witcher 3 je ve slevě, to var koupit? Ne. Witcher 3, maximálně tak 5 Dček bych za něj dal. Maximálně 5 Dček. Ty já bych to měl dát, rač kurva, inspektor, nemám to dát pryč? Ne! Díky za ten včerejšek, ne, to můžu nechat. Už nemám takovou mušku jako dřív, ne, asi já tu dělám všechno, kurva, dál. aspoň lové nějaký, ne, s výplaty mi dej. Tak co dneska? V souladu s žádostí obchodu bude ministerstvo přejít na tento přestupek reagovat. Zamíchněte všechny cestující z importu. Všechny cestující z importu. Dobře. Import, jasně, tady to zase vy... základní pravidla. Sorry, ale vstup z importu není dovolen. Je mi to moc líto, tyhle dneska vydělám hodně peněz, tohle bude rychlovečka podle mě. Tohle bude velká rychlovečka dívejte se, ty vole, to je normálně, to je ten Lenin, co tady dělal, eh, děl, Lenin? Eh, návštěva na 30 dní, dobře. Není hledaný? Není. Takže, návštěva, jedna Currens, Hayden, Lambing to je v poudě. Shingleton, Spojená federace, Shingleton, to je všechno v pořádku. Krátký střih, ano, ste, 68, ano, 72, ano, 17.12, ano, všechno se zdá být je OK. Spíš Stalin? Jo, Stalin, ne Lenin, sorry, Stalin. Stalin. Hej, jak je znám, ty jsi z Nirsku? Tvůj táta se mnou spoustu let pracoval. Byl jsi zpratek. Če, nenecháme, nenecháme se ovládat emocemi, dobře. Pustíme ji přes to, že mi nadává. Nebudeme se řídit emocemi. Sedu na to. Nevím, proč to řekla, ale já jsem profesionální pracovník a profesionálně ji nechám poslat dále i přes ty její blbý keci. Jedu zpátky do Nirsku, tak mu řeknu, že si vedeš dobře. OK, nakonec byla pozitivní, vidíte? To je něco jako, když je někdo toxic na streamu, já, mu dám gifty sub a pak už je hodnej. To je to samý. Imigrace navždy, to je v pořádku. Jenis, Larkin, to je v pořádku, to je v pořádku, to je v pořádku. Republika Boston to je v pořádku. 157, to je v pořádku 56, brýle je 17 12. vypadá dobře. Takže se za 70. Díky za 70. Čo, jak si ti daříme nechat něco život? podka rozmýšlíš někdy nad svýma životníma volbama? Ty vole, to tak nemůžu řešit. To nemůžu teď řešit, kamarádko, u Papers, please. Tady se musím makat. Dneska není kecací, ne, není kecací stream. Aj, nej, ne, není jméno. Díky za prachy. Někdy jindy o tom můžeme pokecat. Mám dvě různá Neměl jména. na to inspektora ostříhat no, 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 no. do piče. Já jsem už tam dal důvod zamítnutí, já jsem keked No ona má fakt dvě jména. No já už jsem to posral, to je v prdeli. Hm, to je v prdeli, ona má fakt dvě jména. A já, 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 já teď nevím, co mám dělat. Když jí tam dám ještě vstup povolen, tak co, stejně už je to chyba. A je dobrý. Ty mi tam dal důvod zamítnutí, ale i tak jsem jim poslal dál. Jo, dobrý, saved. Díky, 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 díky za 50. Neměl by se na toho inspektora ostříhat a oholit? Měl. Měl, ale zrovna, zrovna beru Angry Beers, tak prostě... Tak prostě víš, jak prostě si to chci nechat narůst. Kdyby jako přišel soudruh, že musím, tak prostě musím, to se dá nic dělat. Digi, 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 dobe, díky dígi dobé, díky Fejmené. Republika Les Rendy, to je v pořádku, ženám, to je v pořádku není hledaná. Krátké vlně 164 ano, 58 ano, 2012. Všechno mi připadá Zovská, všechno mi připadá v pohodě. Už jsem v tom zkušený. Platnost, platnost byla v pohodě. Další. Proč Dark Elf, proč mi pořád lekáte, že to je špatně a přitom to bylo dobře, kurva? Hej, chorchy! Jsem tady zas, čest, šefis. Občas tudy projdu se na tebe podívat. Jsme dobří kámoši, ne, že ne. Transit na dva dny. Chorky kostává, skal kdyby to by bylo kdyby byl zrovna z toho z imporu a já bych ho musel za to vyhodit. Kdyby, kdyby, byl z imporu a já bych ho za to musel vyhodit, to by byl topu z kekus. Kdyby přišel zrovna na ten den, kdy musím vyjazovat cápky z imporu. to by, byl sub, to by byla super prdel. Kontrabandíček tady bude nějaká. To smutný příběh. Moje žena, ona je špatná kuchařka, ale když já nejíst, ona se naštva. To chápu, ty vole, já nesníc něco, co by mi připravila barča. Ty vole, v té by to šrotovalo v hlavě ještě měsíc. Chorky, chorky, tam bude kontraband. O, tady vidím jeden velký kontraband. Chábře, tohle, sice to vypadá jak suši, ale já moc dobře vím, co to je, chábrous. Škoda, škoda. Drogy. Mít malá bokovka. Ty pustit mě a já ti něco dám. Co něco? Des, dos, deset peněz? Jak ti dám deset peněz za jedno malá razítko? Sorry, chorky. Droga, drogy špatná, ne dobré pro děti, i tak tady dělat dobrá práce, Jorge je tak holsam. on je tak holsam, kurva. Pošli si dotazníček. Není hledaný. Uh, tady je Finn, a, tady je Finn a Font má dvě jména, tady půjdeme, na, tady půjdeme na otisky. Tady půjdeme na otisky. Jorge se vrátí, čer, podle mě. Jack Finn, co to je tady to? Nesrovnalost vysvětlená, však to není jeho jméno, ale je Beti. Však to nejde ani přečíst to jméno a ten alias, takže je to v pohodě, jo? Okres bez cilu. To existuje. Paradizna. Jsi všechno v pohodě. Jsi všechno v pohodičce, ty vole, když tam to nešlo. Tam jako to jméno vůbec nebylo správný, mi přijde. Ale je v pohodě, tak co? Ježíš, zase čtyři papíry budeme kontrolovat, ne? Práce na jeden rok, 28.12. to je v pohodě, tohle to je v pohodě, to souhlasí Karina Zolas, to souhlasí, peček má dobrou, Enkio v imporu, Impor Enkio, ano, žena, to je v pořádku, rovnou povolení, peček je dobrá, Karin Azolas, výzkum na jeden rok, to sedí rovné vlasy 179 cm, 58 kg, rovné vlasy 13. 12. ty vole, všechno se zdá, všechny čtyři dokumenty se zdají být i dobrý, jako. Kurva, to je import vlastně, do Dopí... Já jsem zapomněl na ten import do prdele, kurva, drát, zasraný import. No jo, no jo, ty vole. Zasraný import. Já jsem na to úplně zapomněl. Já na to úplně zapomněl. Pane, jsem na to kurva zapomněl. Jaj, jedna malinká věc, ty zkontroluji tam čtyři dokumenty perfektně, ale ten jeden import mě prostě dostane, já se poseru. Navštívím kamarády na dva měsíce, 6.12. po splatnosti. Souráč. To ráč. Fakt sry, fakt sry, víš jak. Jsi dobrý člověk. Kurva. Teď jo, ale nechtěl jsem být. Import. Všichni z imporů budou... neimportováni, ale exportováni. Na skle. Potřebuju zarobit, potřebujem zarobit. Rychle, rychle, rychle. 15 cápků musíme stihnout. Rychle to chce nějakého zločince, ještě je, víte, jak to je rychlovka. Hmm. Není to zločinec? To je, Stalin! Kámo, to je Stalin! Mám Stalina! Stalin přišel nakonec. To je unlucky, unlucky ten teď litu jenom. Sorry, stálo. Syn trpí nemocí a potřebuje léky. Nebudeme, však mám peníze. Syn mi nakreslil obrázek, ty vole, to oni mi potom vyhodí, podle mě. Oni mi ho spálí. Ne, asi, importské sankce jsou u konce. Kurva, to byly easy lové zrovna ten import. 12. od 12. jeden den a jsou to mé narozeniny. Kurva, jde inspektor. de inspektor. Import stáhl svůj chybný obchodní zákaz, jo, oni mi dali sankce. za prachy. Ty skurvená byly za námi sobodhoven. Artošský Argina je táta. Jsou strašně nedbalé místa, ne? Dívejte se, jenom je to jsem já. S koulema, nožíkem, já jsem prostě uřízl koule tady, komárovi, komunistovi. Z toho, co jsme tohle stanoviště je mi zlé. Digidube, díky za 80, dávej ty razítka, prosím, trochu rovně, jsou strašně nedbalé umístěné. Ježíš, další cápek s obsedantně kompulzivní poruchou, ale tentokrát hodil dono Do prdele, co teď mám dělat? Dál už nezacházejte? Projde tudy můj starý přítel, nechte ho projít. Jeho jméno je Shay Piersovka. Dobře. Slava Artošce, sláva, sláva. Tak, Artošský hrdina. Třebu trošku vidět ty centimetry, víte jak. Tak. Bacha na ty nakopávače, jaký nakopávač. Takže, Josef Stieranka, 176 sedí, 84 sedí, na tom narození správný, ve to vím, že existuje, Artoška, východní Grestin, muž, Tady je asi všechno úplně v pořádku bych řekl Na jaký konec to plánuješ dojet? Na eh, pro, pro, režimní Nedávej léky, je to slabko CO JE? Však silo existuje Tak co je? Utožník přišel z Antegrie, zaměřil se na důležitého agenta Eziku Fartošce. Musí být zastaven, jmenuje se Kalet Istom. Počká, mám to udělat, nebo nemám? Khaled prostě zabije cápka a řekne And another one Seru na to, nazdar Seru mu na to Kurva Ta zelená šála, za kterou si dostal čouda? Jo, nakopávač, jo na dva dny projíždí. Není to zločinec. Kámo, tenhle ten sápek vypadá ale úplně jako babica. Ale úplně. Glorian. Antegria Glorian, to je v pořádku Ivan. Vysoké čelo, to on má doslova čelo, jak já. 165. Dalo by se říct 62 kg, 25. Má do... všechno má dobrý. Mámu, babi, co, co udělal? Díky za prachy. Hanzi, díky za... Kurve, nám za námi sobot hoven. to není možný. Už tam ty... jsem tě znervoznili trošku, jo, Hanzi? Trošku jste mě znervoznili, no. Kurva, jak jsem to kontroloval! Díky, šéfe, díky, Hanzi, jsem trošku nervózní už, no. Transit na dva dny, dobře. Kim Nesonem, to je v pohodě, Jurko City v kolečí. Pleči a Jurko City, to by mělo být všechno správně. Krátké vlasy, 177 centiáků, 88, 22.12. 12. Kámo, musí to být, tohle musí být všechno v pořádku, už neříkejte mi, že ne. Neříkejte mi, že tohle není v pořádku, jestli je to špatně, já to resetuju ten den. Dobrý, aspoň něco. <laughs> si poslední přijde za babica. A to je sapík? Tohle je sapík doslova. Píšu velkou reportáž. O tom nemůžu mluvit. Sebastián Lukas, na to ti seru, Já už nemusím dávat důvod? Musím dávat důvod. Musím dát důvod. Jsem novinář, mám právo vstoupit ani piču. Naschle. Naschle, těšilo mě. Procházím skrz zemi, Vejšem, Maxim. Procházím skrz zemi. Hledaný není třetí, to je v půdě. Ešš, to je v pohodě, Maxim, Vejšem, Kolečia, Kolečia, Západní Grestin, to je v pořádku, muž, tohle je starý. Čau, jak si asi, čau, čau, šéfíku. Další. Minus pět, ty vole. Druhá už je s pokutou, že? Ne, dvě jsou bez pokuty. Aha, tak to je v pohodě. Navštěvá, dobře, to je v pohodě. Sexel a Hova Diamančky, tohle vypadá v pohodě. Skál je v Orbistánu, v Orbistánu je skal, takže tohle je v pohodě. Malá hlava, tak malička, tak malička. 165 ano, malá hlava, velmi malá, velmi malá, vypadá v pohodě, vypadá úplně v pohodě. Vypadá to všechno absolutně v cajku, kde ten babica? Až třetí chybička je pokuta naštěstí. Jo, to je kaled. Čen, mám ho pustit, toho kaleda? Mám ho normálně pustit, i přesto, že mě varoval Isaac? Mám ho normálně? Ne, ne? Ja, a co bude lepší pro Artošku? Když ho pustím, nebo když ho nepustím? Já teď nevím, jestli ho mám pustit, nebo ne DJ Kaleda. Jestli jsi s režimem, tak jo. Já jsem s režimem. Já jsem pro režimní. Jsem rád, jak si asi. Procházím na pár dní. To je v pohodě. Jailosk, Otos, Republia, Pravý Glorian, tady je to v pohodě. Krátký střih, ano, 174, ano. 14.12, to je všechno v pohodě. Kde je ta příbuzná, kterou mám pustit? To je ona? Bude nějaká prostitutka, ne? To není taky ona. Návštěva přátel, ty vole, na dva měsíce, no tak tady jako máme neschodu, ale. Tak jak to teda je? Omlouvám se, bude to 90 dní, no prosím. Violeta Schenfeld, to je Glorian, Antegria Glorian. To je ano, tady má všechno správně. Všechno mi mělo být v pohodě. 172 ano, 64 brýle ano, 14.12. Všechno se zdá být i v pohodě. Nedělejte potíže. Kde je ta jeho známá? To bude ona. No, krásavice, a to je určitě ona, dívejte. Ne, to není ona. No není ona. 162, ano, 58, Anna Gronzovská z Burntonu. Burnton tam skutečně je. 13.12. východní Grestin. Se zdá být všechno úplně v pohodě. 162 nesedí. Sedí ty vole 162. Kámo, no, 162 sedí. Co? Aha, to je víc než 162. Ty vole. To sedí pro boha, když vezmete, když opomenete vlasy, tak je to 162. Je to ona, vidíte. Je to ona. Kde je ta jeho známá? To je ona, ne? Určitě. Ma to taky není ona. Tak kde je ta jeho známá? Uh, migrace nám vždy 7.12. Tohle, počkat, to není ta Maria Hoffmany, to není ten, jak říkal ten cápek, že jí mám pustit. Ta se jmenovala úplně jinak než, než tohle, ne? není ona, to se jmenovala nějak Seria nebo Seia, to není ona. Neříkal Maria Hoffmanik. Šia je něco, šilou nějaká to měla být. Přímo, přímo, to bude ona. Kde je ta šilou? Díky za ty doná. Díky za ty doná, šéfíci by the way, děkuji převelice. Hlava mu dělá, a Za nepovolené vývězky na zdi byla pokutá, děláš si prdel? Kolik? Pokud ta za vývězky minus 20. To si děláš prl, ne, Nebude na to peníčko. To já tam nesmím mít. A co z toho je zakázaný? Ta kresba, ne? Jen informátor. Aha, to byla ona, ne? To jsou moje narozeniny! Jej, slavíme! Asi tam nesmím mít tu synovu kresbu? Politici, kteří hledají azyl u sebe, musí mít platnou žádost o azyl. Uchazeči s takovou žádostí nemusí mít povolení ke vstupu ani potvrzení totožnosti. Aha, dobře. Ty vole, no. To tam jsou Big Changusové. I ten plagát. A kam to mám jako dát, ale do prdele? Návštěva na 12 týdnů to sedí. 9 G8 VP, Maria Ventreska, to je správně, Antegria, Sain Marmeo, žena, fotka souhlasí, Mikado souhlasí, 184, 184 mi úplně nesedí. OK, 71 Mikado, 15. 12. asi v pohodě. se poseru, kurva. Padě, aha, tam nebylo razítko, jebe. Hledám tady azyl. Takže budeme potřebovat otisky prvně. Kažte. Cecília Fortovská, takže tohle souhlasí. Platí do 14.12, takže poudíčka 63 kg, ano. 165. 165 z vlasy asi, jako počítá se to s těmi vlasy? To počítá. Tohle souhlasí, Antegria, Vatají Mermeru, Ano, Cecília, žena, 20. Jo, to sedí, Cecília to vypadá v pořádku, počka nemám to, nemám to s tím. S čím to mám zkontrolovat? Dobrý, asi dobrý. Není hledaná? To není ta hledaná. Kurva, však tam má brýle do píče. Jaj. Jajks. Kdo to napsal? Jajks. Už do Artušky chodí for hnusní lidi. To jsou 80. léta a to všichni byli hnusní. Stěhuju se sem. Imigrace navždy jasné. Té z za 100 bytů, Zdravíčko, madám. Alexa Steinerová republika pravý Glorian žena, to je všechno v pohodě, rovné vlasy, ano, 174, Ty vole, jako já nevím, když se tam počítá s těmi vlasy, jak ne, asi dobrý, 53, 19. 12. to je v pohodě, rovné vlasy, běž už, jajksí, to byl jajksík, děkuju je. čau, čau, je zdravíčko jinak, sestřičkou, když sundá brejle, ne, asi já nechápu, proč mají na sobě brejle a pokrývky hlavy, červený razítko, cože, Dejte mi červený razítko, myslím to vážně. V imporu jsem dostal. Díky červenému razítku budu moct ukončit smlouvu v Artošce. Dám mám 100 kreditů, 10 kreditů. Hm. Já, já ho schválně na Ale já musím najít důvod, ale tady žádný důvod ani nebude, že? Beru 10 kreditů. Bezdůvodně beru. Se vyplatí. Díky. Nevadí, to je zatím pojížďka. Poslední varování bez pokuty, dobré. Počká, tady něco chybí, tady chybí. Nemá to, nemá to. Nikdy mi ho nedali, no tak to je smůla. To je smůla. Mám u sebe jenom pás, ale vystrachně tam je. Mám málo času, dnes musím projít, vrátím se za tři dny s potřebnými doklady. Ne. Je to rodinný poklad? Dík. kurva, dobrý. Dobře, jak nemáš uh, vstupní povolení. Kde to máš? Vezměte si tohle, díky. Tohle všechno za chybí vám dokument. Ano, to jsem vám už řekl. Na skle. Díky. Vrakte mi ty hodinky. Ne. Tak a ještě dostanu nějaký penízky za jail time. Nice, kurva. Na skle, na skle, na skle. Ano, těšilo mě. Tak máme tady peníze plus ještě Rolexky. Nádhera. Nah, Dneska docela, když se daří, tak jo, jako museli bešnout, čuráka, ne, eh, eh, ne, mu tak. Sorry, tohle je pro režimní run. Takže. A Satova, Kiala, 13.6., 171, z Banem, ano. Genistora, ano. Orvech Venor, všechno v pořádku. To s tou čepicí vypadá jak ty, to nebyla čepice, to byl man bun. Chystám se tu prac... Ježíš Maria, toho je, zůstávám jeden měsíc práce, takže. Co to kurva děje? Kurva, já jsem si moc nezarobil zase. To nebyla moc uspávačka tady tohle. Den byl zkrácen kvůli teroristickému útoku, vaše sestra byla zatčena, její mladší dcera potřebuje domov, po cestě domů jste digitální hodinky prodal, je dostupný levnější. Proč moje sestra byla zatčena? Adoptovat neteř? Čet, když ještě je jeden den. Čet, když ještě jeden den nebudou to, tak je to v pohodě, ne? Když koupím, když adoptuju neteř. Adoptuju netéř, to je důležitý. Odvážný útok z motorky na Grestinském stanovišti. Pojíčka. No, stanovišky je to ostřejší než za války. Je rybno, ale pičovina si si myslíš, že v Artošce je to špatný, tak v koleči to je desetkrát horší. Nemůžu je vinit za to, že sem jdou. Každé nějaký pravidla dneska, dneska žádný pravidla, dneska normálka, pokračujem. Neteř se hodí, ty vole víš jak. Neteř lepší než rodina. Neměla se ta pitka nechat zatknout, to je jako co ty vole. Si jáš prdel, ne? To je jako kurva co. Počká, on to jako fakt on? Hartoška, východní Grestin, Octovalis. Ha, všechno nejlepší, ty máš na dneska, všechno nejlepší. 186. No dobře, to mé Lincoln, ale to nechápu jako tu fotku. A já, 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 tu, já tu fotku nechápu. Ale je to fakt on? George, to není Georgie. Katka Pridavkova. Ona je své spojená federace. Kurista City, ukáž. Hvězdička je správná do Artošky. Žena. RG. Počka to nějak nesouhlasí, ne? To je pašování, to je sfalšování úřednického dokladu, jail time. Jail time. Chorky, chorky už sedí, bohužel za katrem, no. Ten už je v šatlavě. To je Katka z Prahy. A kde je, ten, kde je ta cápka, kterou já musím pustit pro tamto? Pamatuješ si mě? Do toho nakopávači, dá jsem ti tuhle supravou vlajku. zpátky? Řekl jsem o tom trénerovi, do se nakrknul. Řekl, že jestli nedostanu zpátky, budu sedět. Na, no, tady máš, prosím tě. Budu mít za takže bych ti vlajku pod... No, jasné, tady máš, šéfe, díky za deset. Dobrý, bude se, se bude hodit. Co s tou udělal? Jo, dobrý, trenér budeš tě s kým bez sebe. Poda, ne? Co robíš? Co robíš, prosím tě? 184, ještě si tě prokouknu, jo, šéfí kuraci. Ještě si tě prokouknu, ale ten by měl být v pohodě. Pardesto. Pardesto. A opustím už. Užij si přední sedadla v zadních. V zadní sedadla jsou pro grázly, který, kteří tam pak zvrací, protože jim je blbě. Tak, cíl cesty, průchod. Transit na pár dní. Takže to je v pořádku, to je v pořádku. Elena Romanovská, žena ze Shingletonu, Spojená federace Shingleton, to je všechno v pořádku. Hledaná není, 166 cm, ano, 58 krátké vlnité vlasy, to je starý. Kde je ta šilou? Na Další. Už tady bude ta šilou, kterou mám pustit, to není ona. Návštěvá 60 dní, dobře, to je v pořádku. Nogor, to je v pořádku, Hayden Gasol, Kolečí a západní Grestin. To je v pořádku, to je v pořádku. 176, v pořádku 55, Mikado, ano, 26, to vypadá, že je všechno v pohodě. Jaj, to je za razítko skurvený. Je, čus, Georgie, ty jsi dostal z Jailu? Tak ukáž, co tady máš transit, to je v pohodě, to je v pohodě, Georgi, Skal, Orbistan, Skal, to je všechno v pohodě, razítko máš v klidu, vypadá to 172, 60, kamon, ty máš za kontraband, Georgi, že? Kamo, ta... jebe ti. Vypadá snad tenhle jako hledaný. Kámoškové, vy vůbec jako nevíte? To není on? Co vám jebe? Má zás akorát kontrabandíček, ne? Ne, se podívat, ne, se podívat. Jeho bratr ne, asi však vůbec tak nevypadá, ten má kynír, jebe. Táš. Zvětšil jsem mu minule. Kam on má zás kontraband normálně, proč, proč mi to děláš? Proč mi to děláš, Kostávo, Jaký mám tak rád? <tězvící> Já, jaký mám tak rád, ty vole? Oni si moc za ty jenom má neškodná drogy. Ten stráž měl další dobrá den, nemít ponětí, jak dlouho to ještě jít bez kšefty, ty vole. Tak. Co chceš, není hledaný? Není. 90 dní. Návštěva. To je v pořádku. To je v pořádku. V pořádku. impor v imporu není paradizna. Falšování úřednického dokladu, soráč jako. Soráč jako. Not my problem. Sorry, but not my problem. Další. Mám, že mi neumřela rodina, jak to nemusím dělat od znova. To je ta šilou? Pořád není ona, tronská ana. Tu už jsem tady viděl. Ona je z Landy Ormy. Ale to je Landy forma. Momentíček, momentíček. Momentíček, momentíček, jo. Artoška, to je. Landy Orma, ale to je Landy forma. Falšování úřednického dokladu. Malá chybička, jedna, ale všiml jsem si, e Hm, jedna malá chybička. Má smůličku, dneska máme hodně jailů. Akorát doufám, že rodina není mrtvá, vy jste psali ryb, ale já nevěřím v to, že budou ryb. Brej. O. E, počkejte tady pane, a jenom skočím pro něco dozadu. Dneska jsou dobrý jaily, dobrý jaily. Berte ho. Další. Návštěva na měsíc, dobře, tak se nepodíváme, o tom rozhoduju já, jestli bude na měsíc, takže to je v pořádku, fotka, fotka je asi dobrá. No i když, ale radši bych to zkontroloval, ty vole. Radši bych ještě poslal na otisky. Je to hodně podobný. Ajajaj, aj, aj. jail time. It's motherfucking jail time, alright? Kam dneska normálně, to už máme zarobených kolik? 10? Ale ten vidřidůch nám stejně zazdá jenom pět nebo tak. Keket. Další. Buď na šajlou hodný, ale ještě tady není. Dobrý, to je kokot. On je zescilo. Vescilo je správně 82. Mm -mm, mm -mm. Tady pan hobo asi má u sebe nějaký kontrabandíček to vypadá. Doufám, že jste si oholil. Kubické ochlupení, ty vole. Budu se totiž na něj dívat, takže já už si to připravím, kdyby náhodou byl kontrabandíček. ja aj, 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 ty vole, jaký pár fragísků. To je to tak vidět. Ty vole, dneska, dneska byly dobrý jaily. Dobrý jail times. To bodlo. Vrákte se zítra. Zima, hlad, zima, nemoc, chlad, pohodě, já mám na to peníze. A vidíte, přinesla mačiny úspory, mám na všechno. Doslova jsem dostal sestřiny úspory stovku. Ne. Takže já to zaplatím všechno, co je potřeba. A ještě mi zbylo 120. Co mám, mám úspory, brácho, úspory. Neteř je, hlavně, že je neteř, okay. Takže, další den v robotě. 15. O 12. Tady je s červeným. Vaše pozice je důležitá a vaše zodpovědnost sáhá vysokou, Důsledně dodržujte všechny protokoly. Slavár tošce. To je tak pasivní, agresivní hrozně. Jdeme. Abyste jste říkali ryb debilci, jaký ryb? Prachy. Díky důb, díky za tu pajdu. Platí to na no. Odhoven. Tady máš ještě tak špatně platí. Díky, díky, dube platí na hovno, no, pravda. Díky šéfíku, VGB. E, to s Natália Vilskovna, Republika, díky šéfe, díky strašně moc. Dneska je to tvrdá práce, ale pocky vás 170, jo. Zlníte Mikado, jo, 22. Vypadá všechno v pohodě. je nevním žádný problém. Tam on ten červený. Zjavej, kdo to je ten susák, to bude terorista, to je jasný. Ajajaj. Aj, aj. Kalec zabil dva agenty jazyku Blíží se další atentátník. Muž v červeném. Má informace o všech agentech Eziku v Artošce. Nemůžeme riskovat. Kámo, proč za mnou chodí, když se mu ani jednou z těch pěti jeho pokusů nepomohl? Pokud uspějete, zatknu vás. Musíte se obětovat pro Artošku. Co? Seru na tebe, píčo, nestřílím. Střílejte, ne. Doslova ne. Doslova, jakože, Ee. -e. <těk> Takže, to tady máme. Vlada Lebeveda z Altanu. Z Alkanu? Tam to mám rád, Alkan, topovka, topovní místo 27. To sedí, 177 sedí, 87 sedí, asi všechno sedí, pane. Asi všechno sedí, pane. Gratuluji. Konečně je pockyvec. Díky, DidiDube, dí dí díky, za to dončo. Hmm, to bude brácha, Chorchio. Je z Genistora. Ale tam jsou dvě N v Genistora. Dívejte, černé, pro dáme si Artoška a teď si dívejte. Genistora, dvě N. Soráč, brácho, jsem moc dobrý. Jsem moc dobrý. Vidíte, normální. Inspektor by to nenašel, ale já ano. Co ten červený člověk v řadě? Teď tam o tom mluvil. Další. Dobrý večer, kejkou, Kde je ta šilou? Takže, tak 9 se co sedí, Elizabeth Parceles, to sedí koleči a Jurko City sedí. 10.12. je trošku pozdě už, ne? Trošku pozdě na žití s manžou. Na skle. Další. Stoup není zaručen, on to teda rozhodně ne, hlavně pokud nemáte saba. Nebo pokud jste Pichus. To je hodně tvrdý cápek. Dobré, ale nemá pracovní to. Nemá, pra, ne, ne, nemá pracovní tu. Kde je Tomáš? Moje chyba, jen tudy projíždím? Jste si jistý, že tudy jenom projíždíte? On tady bude makat se psaním. On tady bude makat. Já mu nevěřím ani slovo Teodorovi. Dobře, no ale tak budu mu věřit. Vnější grouse v Antegrii. Dobře. Dobře. 170 cm. Jako ty vole. Zkontroluju si to, ale jo, 177, cm, 85 kg, knír, ano, 25. Jako ty vole, jako je rozdíl mezi prací a tranzitem, nevěřím mu, že nebude makat, ale dobrá. A co? Paděla nepovolení ke vstupu, co? Však jsem to kontroloval, tu pečik byla v pohodě. Já jsem tu peči kontroloval. Asi špatně. To byl šestky Nihar Snitch, Nihar Zhed, Glorian Antegria, Glorian, pořádku, muž 1942. Mně to nepřišlo pašovaný, kurva, mně to nepřišlo sfalšovaný. Kotlety, ano, 23. Že jenom přijde v pohodě. Jenom mi přišel v pohodě. Dobavit, co? povolení, to jsme tady dlouho neměli, jedu za prací. D3, 2, 7, 8. Do piče. A no, nebudu zabíjet toho červeného ani náhodou. Nebudu dělat nic pro jazyk, mají smůlu. Ten byl zkrácen, kurva. A už jim je jenom zimá, to je pohodička. Ostrostřelecká prémka ještě. Pohodička, žijeme si nádherně. Pro, pro, režimní život mnohem lepší. Musíme udělat novou zeď, musíme zavolat rampa. Build the wall. Build the... Oh, vidíte, tady tu security už. Nedávné události uvrhly podezření na občany a trošky z okrsku Alkán. Do vaší budky byl nainstalován speciální šuplík pro zabavené doklady. Vaše kniha byla aktualizována. Zabavte všechny artošské pasy od občanů, kteří žijí v Altanu. Cestující mohou vstoupit, pokud byl jejich pas zabaven a neporušují žádná další pravidla. Dobré. A tady, teď je, teď je... Teď je Gustavo. Georgi Gustavo je hledaný teď. Teď je to on. Dívejte se, hned první bude z Altanu, ne? Abychom si to vyzkoušeli. No, to říkám, vole. To říkám. Já to první asi musím všechno zkontrolovat, jestli je všechno v pořádku ostatní. Jestli je odvek Venor, dobe já to jenom zabavím tady. Majetek. Dej to tam. Co tam nejde dát. Alden, vole. Co ti jebe? Co tam nejde dát. Aha, pasy se zabavují, aha. Dobré. Potřebuji zpátky, byl zabaven. Co tím myslíte? Můžete mi ho vrátit? No nevrátím. Bez pasu ale neodejdu. No tak to budete muset jít do jailu. Teď nevím, co je horší. Jsem občan artošky, sorry. Bez tak si chlastal pívou s teroristou, co tu byl včera? Kurva. Vypadni, artoška vás vítá. Dej mu pažbou. Čů! Jak v call of duty normálně. Další. Otáhněte tu mrtvolu. Ta šilou tady vůbec nepřijde už nebo co? Far desto, far desto opravdu existuje, datum narození sedí, Paradizma sedí, 165 cm sedí, 59 kg sedí, fotka sedí, hledaná není, e, kafejnová, kafejnová Erika to sedí, 90 paradisma všechno sedí. už Artošce, aspoň si dá, aspoň si dá, no. Tak. Mám tady, kurva, ty dlaky jsou nejhorší. Půl roku na práci. Není hledaná, nebo tak? No, není ona. No, není ona, ta je moc ubená, že? Ne, ne, to no, není ona. Kurva. Tak jdeme na to, 6 měsíců, L2, Karolíne, PXoto. to je správný, to je taky správný. Kolečia v Jurko City je... Yeah. První a první, Jurko City, žena, takže tohle to je v pohodě. Caroline Pexeiro, tady bude naše smisí, tuto sedí. Caroline Pexeito, 185 cm, ano, 64 kg, tohle Mikado, ty vole, všechno to sedí, jako. Přijde mi, že všechno to sedí. I peček je, všechno jsem zkontroloval, není možné, aby. Dobrý, bylo to správný. Doklady, prosím. Kaš? Promarnili jsme příležitost. Muž v červeném přežil. Nyní se zaměřil na agenty Eziku v koleči. Musíme změnit plány. Kurva! Kam kdy ten Ezik pochopí, že já kurva nejsem s nimi? Kdy to jako třeba ten pič, on tam musí stát už normálně od jedný do rána? ty je tam pokaždý, když už to pochopí. Dobré Mengele, vole. nemá... Nemá žádost. Cim, Mám, a... tupou. Tupou. Tupou mě, pro mě, pam, papám, Jacobs hej kamarádko, díky strašně moc a to dvoukylíčko. díky šéfe Díky strašně moc kamaráde Díky moc, díky moc, šéfíku, užívej, doufám, že užíváš streameček Papers please prostě nikdy neuškodí Díky moc, díky moc, je, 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 je z toho že já jenom vezmu tohle a asi už je v pohodě. Kde je pás? Není. Můžeš Isaac poslat do háje. asi jak volej jdou do Subwaye na půl bagety zdarma z jejich Isaac průkazem, ty vole, neotravují mě pořád. Díky Jacobs, ne, seš ročil dne, brácho. To už ti nikdo dneska nesebere, díky šéfe, díky strašně moc. Práce na pár týdnů, dobře. Je to souhlasí. Souhlasí ta fotka? Asi jo. Noach. Kapsales. je v pohodě. Republika Bostán. Ah, to je všechno v pohodě. Práce 158. Tak to není 158 teda ale. To teda není 158. Jdeme na prohlídečku otisku jako. Sorry jako. Sorry jako brácho. Data se shodují, já se poseru. Číro. no a kapsale z gastronomie, počká, on tam chce na jeden měsíc. Jo, to mu vychází. Dobrý, všechno v pořádku. Nechápu sice, kde se stala chyba v té výšce, ale dobrá. Prosím, žádná chyba. Nebyla tam dobrý. A je čest. Kámoško, ale ty jsi hledaný, vole. Přijde jenom na krátká návštěva. More, oni tě hledají, ale ty být ve zločineckém oběžníku. Já platil policajti jako šílenec. Ah, kurva, chudá Gustavo. Gustavo, však ty už si tam pečený, vařený, jak doma, ne? Dostaneš jídelko, ty vole, masáž obuškem po ránu. Však podíčka. Já měl radši prodávat drogy. Chudá Gustavo, kurva, ale je to chábr. Chábr, jako jediný z těch má aspoň nějaký charakter, víte jak. Procházím přes Artošku. Jak přecházím? Co? Přecházím. Tak pracujete? Jsem za prací. No, prosím, není hledaná, ne. Tak jdeme to kontrolovat. Tohle to je v půdě Eva Koroska, to je v půdě Pravý Glorian ve Spojené federaci. Je. Hej, hej, hej. O! Ně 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 Jdi Jacobs, není ti za to dončo Nie? Ej, co ty jsou sníky, sníky Sníky sničové ty vole, ale ne, neprocházím to Diplomatická porada do Artošky, může odkud je, z Grouse, z Antegrie Vnější Grouse, je to správně Padá to jako na správný razítečko Jo, je to správný razítko Jo, je to správný razítko eee, Není hledaný, není Mikhail? Patrovský? To sedí vnější nižší grouse Ale šéfe, vy mi sedíte jak hrnec na prdel, vy jste úplně v pohodě Jste úplně v klidu, ne? Homie, homie Dneska zatím ještě žádná chybička, nezakřikněme to návštěva. Taky by se mi líbilo u někoho návštěva. tohle to je starý, tohle to je starý, však to je k hovnu. A kdy mám přijít ta šilu? Dneska flawless run, flawless run. Šilu tady pořád nebyla ještě návštěva na pár měsíců. Jako pár, pár měsíců, pár znamená dva měsíce. Znamená to tři? OK, OK. OK, jedna na to Ivan, to souhlasí Ivan Odinsdov, Antegria, Sein Marme Marmero, to je v pořádku, vysoké čelo jak já, 176, ani Kornšpic, kamaráde. Vy na otisky, je s kým. Bude to hezky na okisky a získíme si tady ještě co a jak s vámi. Já si vás proklepnu. Data se shodují, jste si jistí? Dobré, tak v tom případě je všechno v pořádku. To znamená posvítit si je, když jsou v pořádku. Já mám vždycky. Dneska flawless ranchet flawless. Kolik mám love? Pořád mám ještě 110, to můžu ještě do 6. třídy za chvíli, 60 výplatka, nádhera. Prémie za zadržení. Jo, epidemie ohrožuje Spojenou federaci, si pod kontrolou, teď se ale obrná vrací. Ajajaj. Aj, aj. Taky máš ten syndrom, že ti vše připadá malé a nízké. O čem mluvíš, Pavle? Inspektore, občané Spojené federace představují riziko šíření na každé nemoci. Spojená federace se zakazuje. Alkan taky. Měl bych prozbu, během války jsem potkal nádhernou vonavou ženu. Nemůžu na ní přestat myslet. Že já jsem dostal dopis, kde stálo, že jsem má konečně přijet. Prosím, nech jí projít a budu tvým dlužníkem. Jo, pro něj to udělám, Elisa, pro něj to udělám, to je fellow. Dobrý, to je fellow. Soudruh, pro fellow soudruhá to udělám. Tyva, já zase musím jít chcát normálně. Jak se netopí, tak se mi pořád chce chcát. Stěhuje se imigrace navždy, to je v pohodě, cccc. To je v pohodě, Emily, Emily, slahké. Eh. Oh, já nesmím pouštět ze Spojené federace, že? Ha, ha. Soráč. Soráč. vaše nemoce, vaše AIC a obrany, nebo co to je, tady nechceme. Vypadněte. Další. Dáme si tam zločince. Mi náhodou to byla i tahle babička. Jo, tak já tak vysoký nejsem, Pavle, víš jak. Já mám 180 jenom. Co říkala? Projíždím na jeden měsíc? Mi nepřijde, to ne, není správný. Dobře. Jane Uberovská, Kolečia, ta paní Grestin. To je jako všechno zatím v pohodě a tak jo. Taky mi všechno přijde v pohodě. Vlnité Mikado, 164, ano. Vpadá to, že to je v pohodě, Není ze Spojený federace. Ne. Já asi neskurvený netopěrk večeři. Nic takového tady nechci. Mama Sita, ta je krásná, krásná žena, krásna. Práce na jeden měsíc. Platnost, bohužel vás nemůžu pustit. To není ta nádherná ženání, není to ani ta šilou, takže Jindy nebyl čas. Aspoň to nemusím všechno kontrolovat. Díky za zjednodušení práce, zase příště. sayonara O, oh, nějaký profesor. Profesore, prosím tě, kde máš vstupní povolení? Pro tebe? Jsi žhavý jako plamen. Dotkni se mých ramen. Skrývám v srdci. Schváleno, tak, pot, pot, tak potvrď mi doklady. Eee, ještě jednou? Ty, jsi žhavý jako plamen. Ty, dotkni se mých ramen. Ty, skrývám v srdci poklady. Schváleno, tak potvrď mi doklady. Eee co takhle ne, Lmalo. ale to si nechám, díky. Kámo, takový básničky jsem psal v roce 2012 a 13 Google AdSense, když mi ho zablokovali. A okres Lendiorma. To je zase Lendiforma. Zase je to špatně, dívejte se, ne, dáme si Artošku. Tady je Lend, tady prostě to není správně. To není ani tak krásná žena. Není to ani ta shave, kterou chce tam ten? Ne, ona nikdy nepřišla tam ta, jako mě o ní prosil, prosil admirál. Kuzmarky, Dobrý den. Transit. Na dva týdny, dobře. Dobře, dobře, dobře. Život stojí za první, kdo mě nemá rád, to mě nezajímá vůbec. Polečí a... Jurko City, mě to nezajímá, mě to nezajímá. Krátké kudrnaté vlasy. Jako všechno v pořádku, ale na tom, jak mluví, mi přijde něco susy. Něco mi přijde susy na něm, ale... Něco mi přijde sus na něm. Něco tam bylo sus, ale... Mělo deprese. Aj, aj, Alkán budu muset zabrat. budu muset, to budu muset vzít. Paradizma, paradizna? Paradizna existuje, ano, a Alkan, takže 78 kg, 178 taky, 6. první všechno vypadá v pohodě, ale tohle to beru, bohužel. Bohužel, kůžel, je mi to líto. je máte zpátky, jde můj pas. V pasy! Transitaci často asi pasujou, ty neprosvičuješ, co? To je ta šej! Jsem diplomatický vyslanec, jak i Dimitrimu, to je ona! Konečně se stavila, ty vole, tady máte povolenku. Pro Dimitrio, co bych neudělal pro Dimitrio, další. Ta to určitě měla sfalšovaný, ale co bych neudělal pro Dimitriu. No, však udělám to pro nějčí. Není to tak krásná žena? Ty vole, tak to, co to je? Kdy jste se takhle... kdy jste se proměnila naší halka, prosím vás? Doslova vypadá jak dcera fantocio účetního, ty vole. Dcera účetního fantocio. To mě poserm. Je Mariangela. No tak, tak to pryč. Pryč! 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 Uražíte moje srdcátko! Pryč! Pryč! Fojky! Fojky! P. Od... Ok, takže Napier... Napier William, 182. 182 dalo by se říci. Octovalis. Octovalis, v pořádku. Paradizna, v pořádku. Artoška, všechno se, není hledaný? Ne. Pryč, pryč, pryč. Návštěva. Na pár měsíců, dobře. Eh, razítka je v pohodě, Viktor Maslov. To je v pohodě, Spojená fe a Spojená federace, to je Spojená federace uši Nechceme tady o vaše obrny, nechceme vaše HIV, názdar. Názdar, nechcem to tady, nechcem to tady, fuj, fuj, fuj. Do bude stream? No, hrajeme Papers, please, pak možná ještě dáme nějaký folgáje. Nespěcháme dneska nikam. Stonks Eloise? čeká něco jí chybí. Kde to máte? Tady. Tak Navalné. Průchod na pár dní. Dobře. Nesouhlasí. Falšování úřednického dokladu se dle paragrafu 420 69 trestá. Pažbou do krku. K. Takhle. Další. To se trestá. Takže. Moje Gardner, Gardener, to je v pohodě, republika, v pravý Glorian. To je všechno v pořádku, žena. 177 ano, 61 ano, Mikado ano, 19. 11. prošlý. Je to prošlý, je to k hovnu. Plně k hovnu, naschledanou. Tadadadad, se ráno v 6, chat. 6 ráno bude secret, tajný streameček jenom pro vás, stavte se. Počkáte tady, prosím vás, když se skočím vyhcat? Neodejdete, prosím, jestli odejdete teď, během tý minuty, co budu chcat, tak jste sračky. Dobře? Vydržte to, hned jsem tu. Já bych odešel a nemám kam. Správně. Je taky nikdo nemá rád. Tak, jste pro režimní nebo antirežimní? Riziko nákazy je příliš byl zaveden. Všichni cestující musí mít potvrzení očkování. Ajajaj, aj, aj, už je to tady. Dobře. Musíte mít prostě jab. Bez jabů nikam nejdete. Ne, já si mu ta hra porušuje pravidla chatu, pravda. Kurva, kolik toho mám už. Návštěva na pár měsíců 11. Není hledaná? Není. Tak jdeme, RFSK, Antonia, Islaková, Orbistán. Lorndas, to je v pořádku třetího. Tady je všechno v pořádku. Malá hlava, mrňavá hlavička, mrňavá. Malá hlava. Antonia Islaková. Očkování. Je to platné na tři roky. Jsi v pohodě, ne? Očkování proti Brnu. Má očkování proti Brnu, v pořádku. Já budu radši všechny zamítat, to bude rychlejší, ne? Stěhuju se sem. Migrace nám vždy. Tak. Razítko v pořádku, Ellison, Keen, Mergerous, je v Orbistánu Mergerous, je, 182, 81, nadváhá to teda ano, 19. 12. Ellison Keen 0x, to je všechno v pohodě. V 7. 80, tým, to je špatně, to je špatně, ona už to má prošlý. Ona to má prošlý. To má prošlý, jak to udělám? Jak to udělám? Aha. Jo, s datem, dobré. Ty vole, se tady ještě nakazím, ne? Kurva, to to trvá už. Tady už nezarobím moc peněz. Dobrý. Kurva, tady už to je na kontrolu. Není to ona? Vy přijde jako ona, znáte Sergiu, říkal mi, že jste přátelé a pomůžete mi. Jasné, jasné, běž, běž, běž. Jasně, jasně, běž, běž, běž. Já, jo, jo, dobrý, ale dělej už. Dělej, dělej. Já mám pro lásku pochopeníčko. Já jsem velmi romantický typ. Nevadí, nevadí, bylo to pro lásku. Ty vole, ona nebyla ani očkovaná, ona teď přinese doslova do artošky všechny nemoce. Vrát se na půl roku, ale dobré, ale nemá očkovací průkaz. Máš očko? Já vakcínám nedůvěřuju, Joe Rogan. Dobře, Joe, ty Joey Rogané, tak to máš smůlu, no. Sorry, sorry Rogané. Kurva, ona, ona, co když ona nakazí teď? To bylo riskantní. To riskantní, ona může klidně nakazit. To není ona, že? Ta. Těší mě, že mé doklady jsou v pořádku, návštěvá přátel na 60 dní, no tak to, to já, jestli jsou tvé doklady v pořádku. Sedí to? Ano. Tak, tvd, Katerina, Katerin Blovská, Orbistán, Lorndas. Tady to vypadá v pořádku, Mikado 174 ano, 56 ano, 21.12 ano, platnost je v pořádku, Katerina Blovská, tohle souhlasí, Obrna, Tetanus, vypadá to, že je všechno v pořádku, pokud se nepletu. Antivaxery nepouštíme no, ale vypadá to, že je v pořádku, Borka, nenášel jsem tam žádný problém. Ty vole, dívejte se, ta vypadá jak někdo z Matrixu, ty kokot. Návštěva přátel. Na pár měsíců, dobře. Takže TC to, to souhlasí, Razítko souhlasí, Kim Biebaut souhlasí, Korista City ve Spojené federaci souhlasí, to má všechno v pořádku. Brýle má 164, taky 54, kontrabandos. Kontrabandos. Tak se na ní podíváme, zatím zkontroluju zbytek. Kim Biebaut t 7 to je všechno v pořádku. Očkování zdá se, že má, všechno už je jinak v pořádku, jenom zkontrolujeme rychle Vegis. Vegis vypadá fresh, ale ten nožíček nevypadá fresh. Ale fre Vegis má fakt jako ukázkovou. Pošli z vězení Vegis and bubs, Pix, prosím. je to nebyl nůž ve Vegis. Nebyl ve Vegis. Reaper. Musím, musím, jim brát pořád těm Alkanům. Jo, musím pořád, musím to pořád brát Alkanům. Peter Gregory, Reaper, 18. 12. Oni mě zkouší schválně, jestli si to pořád pamatuju. Odkud on je? Z Alkanu, no. Já mu to schválím, ale pořád jako platí, že mu nemůžu dát ten pas, že? Sorry, nemáš víc Alkanů prostě. Restáme za špatný Fortnite play. Jsou tady ještě nějaký lepší makety, určitě jsou nějaký dobrý makety, ne? Vescilo. Vescilo, o, oh, to je správně. Hledanej není. Do Rychle. Počkat, proč je ta uspávací tak silná? Proč ta úspávací doslova boucha? Ne, za teroristický útok, kurva, bude horší výplata. A ostrostřelecká prémie to vždycky vyrovná. Kratší job a ještě jakoby čtyři dobrý schválení k tomu. Koordinovaný útok na hranice. Prdele vole, začínám se tady bát. To uspalo tu motorku. Už jde tady Dimitri. A no, já mu to, já mu to musím vrátit. Povolení ke vstupu potvrzení, to je sloučený do přístupového povolení, nice. Dneska přijde kolejdížský, který přijde ře řešit problémy. Pojmenuju první syna, pojmenuje po mě. Ale první chce seru, rád bych ukázal ten přívěšek, na. Alkánům musím brát pasy. Uh, Stříbrný dáváme pryč. Elisa ti to donese domů, doufám, že ti to pomůže, zítra mě převelí na další stanoviště. Děkuju, dávej na sebe pozor, kamaráde. Soudruhu! Byla to pro mě čest. Děkuju. Vidíte, to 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 soudružství je tak silné. Zůstávám tu na 14 dní. Návštěva na 14 dní. Moje sestra minulý týden prošla s jinými dokumenty, Stavný, tak potřebuju nové povolení ke vstupu, je dvakrát dražší, jak dřív. Decimus, decius, díkuju za to subečka, děkuju, vítej tady mezi námi šéfe, děkuju moc, vítej, vítej šéfíku. Čet, stále jsou levný, stále, už se blíží sice konec září, už se blíží konec slavy, ale byste ji určitě již využili nebo využijete, protože si moc dobře uvědomujete, že sabužní dělavnější nebude a jste finančně gramotní, i dvakrát dražší, jak dřív. Dobře, dobře, dobře. Takže to je v pořádku. 171 cm, ano, 85 kg brýle, ano. Roman, Novošo, Orbistran, Lord Dance, to je všechno v pořádku. Vstup do 26 12. to je všechno v pořádku. Roman, co tady, kontrola, vypadá to, že je všechno v pořádku. Roman, Nošovo, 3, to je Škřesko-Obrna, Tubera, to je všechno v pořádku. Zargenky, vypadá to, že je všechno v cajku, či? Mleťák to nepřežil, no nepřežil, ty vole, jsme ho vykradli, díky Decimus, Decius, díku moc šéfe, jsi žodnej. Díky bráško. Ajajaj, aj, co za stěj, ukáž? Vláda hodla přijmout požadavky koleči a vzdát se Grestinu. Jednání musí být zabráněno. Povolte kolečískému diplomatovi projít, ale nejprve mu zabavte pás. ne. Jakože doslova ne. Oni jsou tak naivní, to je neuvěřitelné. Tak naivní? Průchod na pár dní, dobře. Ors stranu je z Lornanzu. To je v pořádku, tohle sedí, Ian Gaida sedí, je to muž, tmavé vlasy, 173 cm sedí, 74 kg sedí, vzhled to je v pohodě. Jen Gaida, G7, V7, očkování tetanus, všechno se zdá být v pořádku. A OK, my friend, trošku mi to ulehčili tím jedním papírem. Tady se hraje Luala i loajální soudruh pro režimní, správně. A jaj, to je Alkan. William Page. Co ta fotka? Co ta fotka? Žádná spojitost, ale ty fotky úplně nesedí, či? Sedí. Page Williamsová 28G, to sedí. William 31.8.1976 sedí, 49 kg sedí, jenom to zabavím a už to tady písnu a jsme v pohodě. Zas bude piskovat, ne, že pás, jenom no, já jim to nechci těm pořád vysvětlovat do prdele. Ano, z ledového království. cíl cesty projíždím. Transit na pár dní je správně. Z orby stránu, orby strán, skal, ano, Darumi, Samsa, to je v pohodě 53 kg, 168 cm, ano, Mikátko, tohle je jako bych už nepovažoval za Mikádo, ale dobře. 28.12. TFO je r 3 žena ze skalu, transit, orbistrán, to všechno sedí, daruny, samsa, R3, spálničky, všechno mi přijde AOK. -okay. Děkuju, že jste se nechala očkovat experimentální vakcínou. Ale ne. Vyžadované očkování chybí. Tam má být to očkování proti obrně, že? Proti čemu to tam má být? Ona neměla obrnu. Proti obrně. Jo, tam nebyla obrna, no. Jaký nepříjemný cápek. To je ten diplomat z kolečie? ten diplomat z kolečie, kterého mám pustit, ne? pořádku, v pořádku. Jsem mu měl zabavit ten pas, či co ne? Na já, ale serem. Artoška musí skvětat. Stěhuju se sem, emigrace se nám, že není hledán? Není hledán. Ta fotka, nejsem si jistý, ale jako jo. Takže, Sost, to sedí od Bystrán, Les Renandy, z orby stránů, tam není les renady, dívejte se, když si dáme normálně orby strán, tak tady žádný L les renady není. Svalšování úřednického dokladu se dle paragrafu 69 lomeno 420 trestá. Je mi to líto. Je mi to líto. Další. Jen jsem tu, abych si vyzvedl diplomatický pás, já ho ale nemám. <laughs> Sayonara, další. Náschlem. To byla rychlovka. Dobrý den, madam. Návštěva na pár týdnů, dobře. Je z Imporu. Impor enkyo. ano. Potka souhlasí. Roxanne pančovská s Mikádem, 170 cm sedí, 58 kg do prvního první sedí Enkyo žena Roxane tady to nesedí sfalšovaný očkovací průkaz nějaký antivaxer tady zase no jo no jistě myslím si, že na to nepřijdu tak okatý to bylo tak okatý N -n -n -n. Projíždím tudy, není hledaná. Projíždí tudy na pár týdnů. Je z odby stránů, Mergerous odby strán, Mergerous správně. 3-6 to sedí, Alexandra Leonová to sedí, žena to sedí, rovné vlasy sedí, vstup sedí, 53 kg sedí, 166 cm sedí Alexandra Leon, razítko sedí, 36 NVG obrná, je všechno v pořádku. Dobrou. Je jenom v pořádku. Nedělejte potíže. Hlavně ne smilstvo. Hlavně ne soulož bez účelu početí, to je to nejhorší. Návštěva na pár týdnů. Takže je z Antegrie, vnější Grouse. Antegria, vnější Grouse, je správně. Q77, peček je správná, Hanza. pribeška Vnější Grouse, 157 cm, ano, 43 kg, ano. Malá hlava, velmi prťavá, Hanza, pribežka. Q7, obrná, všechno se zdá býti A-OK, -OK, madam. Nejde, potíže. Tam... No tak se... Páster, díky za Schváluji, můžete vstoupit na stream. Ty vole, přesun do bytu šestý třídy, vamos. Šestá třída, ty vole, to už bude skoro Mancion. Pro dohody kolečíské debaty vznesly požadavky. Díky vás, můžeš jít na stream. Máš otevřený dveře, blahopřej. Děkuji, pane. Inspektor rozšiřuje svůj program zabavování pasů. Je jako reakci na neutuchající útoky. Zabavte všechny artošský pasy. Bez výjimek. Všechny artošský, chápu. Rozumím. Další. Stříbrný dáme do prdele. A jedem. Takže Castor Zuses, z Forma, existuje, Orech Venor, to je všechno v pořádku, 177, ano, 85, 20, jo, to všechno sedí, KVDR má to oproti obrně, Zuse Castor, to je všechno platný, jenom seberu, prosím vás, pas. To zase budou otázky kokocký tady. To zase bude otázek. To zase bude otázeček, ty vole otrávných. Další. Třeba tady něco přijal jsem za svým manželem, no to je mi jedno. Uh. Kde je to přístupové povolení? Omlouvám se, tady je. Šišmor, já nesnáším tyhle ty lidi. Tak, imigrace. Není to ona? Ne. Imigrace nám vždy je z imporů. Impor enkio, to je správně. Jedna se v MSFM. Peček je správně. Louise Hejtevičová. Správně. 185 cm, ano. 56 vlnité vlasy. To jsou trošku vlnitý vlásky, bych řekl. Enkyo, to je všechno v pořádku, žena. Co tady máme dál? Luis Hajtevičová, 1P, na fsm obrná, všechno vypadá v pořádku. Doufám. Tak, kde je jeden gen? Ježíš mará běžte se podívat na porno, radši Joši. Počká toto potvrzení už nepotřebuju, ale má starý, on má staré informace, starý dokumenty. Starý dokumenty, bráško, starý dokumenty. Starý dokumenty, neakceptovatelný, Vysmáhni. Vaše práce mi upřímně ukradená. Prý udělej rentgen. tady už je někdo nadržený z pixelů, že? Přiznejte se k loučci. Dva měsíce. Počkat, procházet, procházet a návštěva jsou dvě odlišné věci, madam. Tak si to ujasněte. No. Kolečí Jurko City. Správně. 165 cm, 59. Cena Kerken. Máme to správně. Eva je silková. Je správně. 165. Brýle, ano. Jurko City, správně. Eva je zcilová, tři obrnou má, může vstoupit úplně na pojíčku. To je byrokracie, co čet, kdo se v tom, to je byrokracie ještě, že nebyl ani internet, ty vole. Jsi samá kosta kůže, vsadil bych se, že nemá žádnou sílu, ukáž ty pičo. Podváha, slabost, únava, to nejfitko, Namakej se ve východním Krestinu, píčo, to si nechám. Se hodí. Tak, okres Landy Forma, on je ve formě, ty vole. ne, že ne, chlapák, ty vole. 168, ale je nějaký malý, malé výška, jak Joe Rogan, ty Úseche, Veslen, Zarděnky obrná. Asi všechno v pohodě, ale musím zabavit pás, výšák, jak, bráško? Výšek, je mi to líto. Kdybych mi dal pre jako uplatek, tak bych to vzal výšak. Za nějaký tren bolonek bych ho pustil. Procházím. Na pár dní, dobře. Oli... Níušem. To souhlasí. Razítko je v pohodě. 68. Jagrova váha. Kozí bratka. A Fusima také fusy má také. Obristán Lorrans. Lorndas. Orbistán Oli Nuschem. To sedí, než to více obrnu, všechno má. Tak, můžete jít do restaurace. <tějí významení> Takhle doslova, to musí kontrolovat čišníci během covidu. Než někdo vstoupil vůbec. Počkat, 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 to jsou nějaký starý informace tady tohleto. Jsou nějaký starý informace, či? Aha, ne, tak ne. Do píče. Hotovson. Zás jeden mrtvej, ty vole, Išky, že to nebyl Dimitri. Den byl zkrácen kvůli teroristickým útoku. Ministerstvo informací zabavilo pasy vaší rodiny. Mí rodiny? A to jako kurva proč? Co já jsem jako zas udělal? Sériový vrah dětí uprchl z věznice ve Spojené federaci. Simon Vance, narozen v Artošce. Vrací se domů? Otázník, otázník? Cože? Uh. Inspektore. Už je to celkem dlouho. Dnes pozorně pročtěte oběžník. Budeme mluvit s mnoha dělníky. Blíží se váš audit. Osobně jej povedu. Není se čeho obávat. Pracujte tvrdě. Všichni vládní zaměstnanci jsou povinni přestoupit důkladnou informační revizi. Spojitosti s neautorizovanými skupinami povedou k okamžitému začení. Vaše revize je naplánovaná na 24. prosince. Neopouštějte váš přidělený region. Proto to zabrali. Zabavujte všechny pasy Artošky. Já jsem čistý, Tyle, já jsem čistý. A a a a a a a a Absolutně čistý chat. Bohu, bohu Henry, přijel jsem za svou ženou. Takže. Tak bohušku, ukaž se. Koleči, si z koleči je Jurko City. Koleči a Jurko City správně. sedí. Herny. Bohuš. Ano, 182 cm, dalo by se říci, plešatící, velice plešatící, velice plešatící, až je to smutný. Henry Bauš, tohle to nesedí. Antivaxer, antivaxer. Svejkovaný, svejkovací, očkovací potvrzení z ruských dezinformačních webů. Berte ho pažbou uši, berte ho pažbou. Pacha je neočkovaný, ale. Ne, žádný práva, nemám žádný práva uši. Hej, bro, názor, chápec. Čus. Orbeistán je dobrá místo, jenom kousek směrem na seber, Zabavili nám pasy, nemůžeme odsud zmizet. Hele, to ne dobře. Vydržet. Znám chlapek. Já to nechci, ale. Na, vem si to. Já to nechci, jak chci zůstat v Artošce, já to tady mám rád. Vypadni s kým, já, oni to u mě najdou, ty vole, a mám, a mám problém. Orbistrán, na, na nebudu se ho radši ptát. Ty vole, ale váhu tentokrát má Knír, má plnovou, jako nejenom Knír, ale tak jo, Chorchik ostává. Orbistrán, Skal, vypadá to, že tentokrát to má chlapeček, všechno fakt v pohodě. Doslova šeli na očkování na obrnu, ty vole. Je mi ctí tě poprvé pustit do Artošky, Georgi. Gustavo. Vědět co? Vezměte můj pas. Já si se v pouti další, ale já kurva nechci jeho pas. Nechtí se dostat do problému. Kurva, ale já nechci jeho pas, já jsem ho neměl pouštět, ty vole, teď budu mít problémy. Co říkal? Jak mu to vrátím? Já, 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 pak mám možnost vlastně, že? Já mám se pak možnost odskyovat, ale já to neudělám, <tějí> tohle je pro režimní run, klidně i zdechnu pro režim. Neoprávně ne, zabavení pasů, to je pičus, fakt ty vole. Jsem nechtěl. návštěva na 12 týdnů, takže je uh, Jusra Adam. Adam. Z imporu cunkendo. Cunkedo? Ale to je cunkedo. Podívejte se na to už, Podívejte se na tohle nesrovnalost. Když půjdeme do imporu, tak tady je cunkedo a tady je cunkedo. Maličká věcička, amatér by si to nevšiml, ale já mám kurva ordý pohled, brášku. Ordý pohled, víš? Ben Ven. Hned jsem to viděl, ty si bore, co ta ne, nechceš streamovat? Návštěva na pár měsíců. O tom rozhodnu já. Takže, Atinla Ridech. Tohle sedí, Impor, Haihan. Haihan, ano. 182 cm, správně 50 kg, velmi krátké vlasy, ano, vstupní je v pohodě, žena z Haihanu, tohle to souhlasí, obrná, všechno je v pořádku, můžete jít do naší krásné země, kde slunce svítí více než v jiných zemích, tráva je zelenější, míč kulakejší, jako to bude i ve FIFA 23. Půl rok, půlroční práce, jo. Orbistran. Mergerous. Mergerous. To je správně. Sarah Skaraf. 168, 53, dlouhé vlasy. Dlouhé vlasy si nejsem jistý, ale má to v Menbanu výšak. Výšak má to v Menbanu, Borka. Sarah Skarav, to, cholera, obrnu má. Peček. Co je to za peček? Tohle Tohle není správná pracovní pečeť. Tohle není správná pracovní pečeť, hoši. Tohle to je sfalšování úřednického dokladu. Horný jail. Vaše duo rehabilitace s Vojtou jsou skvělé. Děkuju, Fanino, no, děkuju. Děkujeme, děkujeme. Kde je očkovací průkaz? Kde to je? kde? Já vakcínám nedověřuju. Skurvený antivaxer, dáme, dáváme ho do jailu. Běžte to tohle vymysle, to běžte tohleto vymyslet, že jste antivaxer soudruhovi Primulovi, dobře? Soudruh Primula už vám k tomu řekne svoje. Podívejte se, Zal, zál mi jí Simon Hens. Mám tě ráda, táto. Pro nás se jsem o několik týdnů. Vím, že sem brzy přijede. Žádám o velkou laskavost, ale je to důležité. Pokud ho uvidíte, nechte ho projít. Ale nejdřív mu zabavte pas. Ani píčovina, no má jeho zatknu. Vrátím se, dáte mi jeho pas a já ho vystupuju. Píčovina. Nevím, jestli je to pravda. Tohle je jasně jeho písmo. Mám tě ráda, táto. Žádná holčička, žádné dítě nena, nenapíše. Mám tě ráda, táto. Doslova malé děti vůbec nesnáším tě táto, tomu bych věřila, tady to hraje na city, je to masový vrah ty vole Je to skurvený vrahoun Nebudu to dělat Ty vole, to je principál, transit na pár týdnů Udělej to, neudělám to Felipe Holek Z Orbistránu Lordas Ano, 171, dalo by se říci plešatící, ano, vstup je v pohodě. Felipe Holek, 3x7, tch to ten cholera, všechno v pořádku. Dělej rengen. Kámo, co se, ty jsi nadržený i na chlapy? Proč bych měl dělat rengen, když váha sedí? Co, co, co ty jsi za Astrmana? tady bude určitě všechno v pořádku, hele u těch, u těch Artoškových mi přijde, že je vždycky všechno v pořádku A jenom si chtějí pamatovat, jestli Lendy forma Mě si chtějí akorát pamatovat, jestli vím že jim to mám zabavit Dneska ti to sekne by the way, děkuju Děkuju To ani nevíte, že mám na sobě Billy Eilish triko, to byste mi napsali, že mi to sluší ještě víc Urob to pro to děvčátko. če, on to hraje na City, prostě půjde do jailu, ne. Ne, budu to pro něj dělat. Tohle je pro... Tohle to je... Pro režimní rán chápete? <laughs> pro režimní rán. Orbistan, Mergerous. Už zas? Orbistan, dneska byl klid, aspoň Mergerous. To je v pořádku. To je v pořádku. Ana Romeo 72, 167 v pořádku. To je nějaký starý, či? Nějaký starý. Sám si Astrman, sám si. Tak. Důvod. Zamítnout na sklem. Další. to je? Jo, já mám ten pás vlastně, já ho nebudu využívat. Vaše žena našla starou rodinou fotografii, nyní můžete sám utéct do orby stránu. Utéct sám, minus 25, proč bych utíkal ty vole od ženy? To no, oni tady hrajou na city, Dostává, že našla starou rodinou fotografii, jenom abych neutekl. Tady to hrajou na ty city, to je pro rán, nikam nejedu. Nikam nejedu, víte jak. Ajajaj, aj, aj. big boss přijel. Vaše revize bude za dva dny. Všechny pasy akorát. Teď přijede, teď přijede určitě. Tady tohle, Hankon Wall. A já nemůžu dávat, to je, to je, dilema, jestli si, jestli... Jo, ona našla, to jsem já? Doslova konečně aspoň vím, jak vypadám, ty vole, krásnej, Příjemný sponovou jsem. Naše rodinka, a já si to nemůžu vystavit ohledem k ostatním věcem je návštěvá stanoviště Počet získaných pokud 10? Docela málo Další plakety už nejsou A já si to nebudu, jako Jako tady jedou nacity Tady jedou hrozně nacity, sorry to je Pro režimní rán, nemůžu si to dávat na zeď Kdybych chtěla projít satánka, udělal by, si jeden gen? Ta tady dneska ani nebyla, kde je? ta tady dneska ani nebyla. Orbistrán Lirndas. Ne, ne, existuje žádný Lirndas. Lirndas maximálně tak, když do jailu, brácho, soráč. Tež do jailu. A jo, je tady sadanka, dobrý. Však holčička je mrtvá, tak nevím, co by pro ní měl udělat, tak protože on chce revenge a chce, aby on ho zabil, víš, jak on ho chce zabít. Ale tohle to je soudružský ran. Ajajaj, aj, aj, doslova ven, Simon. No jo, jdu ho prostě zatknout. Nelíbí se mi váš tón. No jo, mám ho. Sedu na tam toho vůbec, tak to byl pedofil. Pás nebyl zabaven? A ježíš Maria, oni mě pokutují za to, že jsem chytil masový ovraha, no to mě poser. A. Uh, jsem chytil vraha. Ale však nemám přístupové povolení. Aha, on nemá občanku. Naval. Stančík Darius. 77, 79, Orvech, Vonor, on je z Burntonu. Burnton v pořádku. Darius Stančík, Obrná Neštovice, zabavuju pás. Můj pás, zabaven. Proč? Lebo. Aspoň mám výmluvu pro tam toho, že nemám jeho pás a nedám mu to. No tak ta fotka teda jako rozhodně... Nevím no, jestli si, si šel na... ...focení. Když jako... ...si měl nějaký... ...binge eating. To nesedí, to nesedí, to vidím už teď. j Garim. To je, tak rostomilá rodinka, že tak rostomilá. Já jsem tak ukázkový soudruh. Skvělý se do trošky dobře. Tak si tě proklepneme. Import Haihan. Import Haihan, to je v pořádku, Tomáš Hajka. Je Haj, ty jsi z Česka, ne? Já tež. Perfektní vzhled, no tak to je asi chyba, ty kokot. Perfektní vzhled, od kdy je tohleto perfektní? Však tam má koleso. To je, jak kdybych já měl perfektní vzhled. Mě by tam doslova napsali Bůh, ne? Já bych tam měl božský vzhled. Podle těch jejich kritérií, očividně. Viděl jste ho? Ano, byl zadržen. Cože, žádal jsem vás, abyste ho nechal projít. Že neexistuje žádná spravedlnost. Vraťte mi tu fotku dcery. Mám ji vůbec ještě? A ah, tady máš obrázek. Byla to jen malá holka. Ach jo. Děkuju, mladý Danisi. Azyl. Teď potřebujeme otisky akorát zkontrolovat. Azyl tady dlouho nebyl, ty vole. To sedí. Azyl tady kurevsky dlouho nebyl, tak se jdeme podívat, ne? Impor Enkio. Impor Enkio. Juri Stanislav, to sedí. 28.12 76 kg 177 To jako by asi všechno sedí Jury Stanislav, to sedí, Tetanus, Obrna Všechno sedí, já nevím ty vole, nemám to ještě zčeknout S těmi to otisky? Ne, to musí být v pohodě už, v pořádku, v pořádku pane azyl. Půjde na, a, půjde na azylák s Mončou. Stěhuju se, no dobře, ale potřebuju nějaký přístupový povolení. Máš něco? Mám strach z toho, že než bude moct vejít hranice, už se uzavře. Soráč. Sorry chat, pro režimní run. <tějí> mm <významení> -mm Hector vás, Octovalis. Octovalis, 171, dobré východní Grestin, Artoška. Hektor Jane, z ve zveu, obrna, všechno v pořádku, vezmu jenom pás. Zavolejte si na tohle číslo, děkujeme. Zdar. Jak budu cestovat? Zavolejte si na tohle číslo. Clueless. Doslova jsem jí dal číslo na očko live chat. Neplatný údaj pohlaví. Jaj, to mi nenapadlo. Jaj, ty vole, na to jsem úplně zapomněl. Antegria. Antegria. Platý marmaro, jaj, taková chybička. Dašar Širašská, sedí, žena svatý Mermero, 175, 56, Mikado, 25. Aha, má více jmén, tady někdo půjde na otisky. Tady tuto vě, někdo půjde na otisky, jestli nemá náhodou nějaký alias. Tohle vypadá, že sedí, ale nemá žádný další alias, takže... Horny Jail, Hrál jsem to dvakrát už. A nikdy jsem to nejel na pro režimní run, takže tohle bude pecka. Tum, tum, tum. Azyl. Dej mi To moc nesedí teda. Sedí? Mě přijde, že ne. Malá Morris, já, já si na ní něco najdu, já si na ní něco najdu, Spojená federace, slavný Rapid, já, já, tam něco najdu, nebojte se, já tam něco najdu, já, já jí tady nechci. 60 kg, 170 cm, 28, to je všechno v pořádku, žena, Malá Morris, malá Natálka, obrná, kurva, musím mi pustit, má všechno v pohodě do prdele, prdele práce, kurva, Nelíbila se mi. Nelíbila se mi, ale. Navštěvá na pár týdnů. Zavíráme. Orbistran lordas. Mhm, 66, nějak málo ne, 170. Ano, pane plešatící, ano. Tady, tady už je, tady už je to prošlý. ráč, Vraťte se. V šest. Dů, dů. Nikam neutíkám. Nikam neutíkám. Jsem pusík. 23.12. To budeme letos hrát druhou mafii a rozdávat dárečky tady na streamu. Ministerstvo přijetí je přítomno debat týkajících se zavření tohoto stanoviště. Proč by, proč by se to zavíralo? Není důvod. Není důvod zavírat. Jaký nerd tady? Prochází na dva dny v pořádku. Není hledaný? A není on. to je on, fakt? Ty vole, fakticky, že jo? Nebude o půlnoci zpívání terky. Zítra je kontrola, no, už se blížíme do finiše. Už zbývá málo. Dobré, ale kde, kde má pas? Nemá pas jako. Co je to pas? What is it? It looks like Russian. Těším se. Dáš jen komisí, že dostaneš dáreček. Susi usi, až se vrátí Pavel možná z dýbánek, tak pak možná budou A usi. je na měsíc. Je z republiky pravý Glorian. Nano. Nano. Nada ano. To má nějaký starý už tady tu platnost. Stará platnost, nasklé, nezdržujte mě. To musíme dneska hodně stihnout. No, tak sem Azyl. Monster Killer, díky za dva měsíce mezi námi, díky šéfíku za toho rýsubečka. Děkuju šéfe, děkuju, takže co tady máme? Ela Vital, Spojená Korista City, ano, 184. M12, 8, Korista City, žena, Ela Vital, tohle to je, tohle to je správně, 26. to mám všechno, 5M to je obrná, všechno v pořádku, Tady pustíš? Pustím, ale už nebudu zpívat. Čus, Korchin. Názdar, pořádně se mi zadaří, hrozně moc. Nemí daní ponětí, no jenom jsem chtěl poděkovat vám, jenom kvůli tomu, jak já čeká tu fronta, ty už asi půjdu, ha, ha. Ty vole, díky za 40, kamarádko. Korchy, Gustavo, good guy, fucking good guy. Bude mi chybět. Obrna je v pořádku. Burnton. Mhm. Mm Datum narození nesedí. Nesedí to, nesedí to. Nepůjdeš zpátky do Tima Burntna. Ne, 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 nic takového. <těk> Radice to nemůže být, když to bylo jenom Ne, Nebylo to jenom ročně, vlastně bylo to každý den. Já jsem mě zabavil ten pás, Ježíš Maria, jako by na tom záleželo. Takže, transi na pár týdnů, tohle sedí Natália Romanová, nemá tady pečeť. Nemá tu pečeť. Nemá studentskou pečet, je mi to líto. Nemá to tam, je to falešný. Je to falešný. Na to jsem se kdysi díval u Jirky Krále, já taky. Mě to hrozně bavil u Jirky Krále, tak jsem potom natočil vlastní sérii. Jsem psal Jirkovi Královi, jestli to nebude vadit, když to začnu natáčet taky. Není to ten, co chtěl zabít tam toho? Do piče. Otevírej to. Tádel, díky za 13 měsíců. Jelej, střílej. Já nemůžu střílet. začal střílet tak pozdě až proč to otevřel tak pozdě do prdele? Den byl zkrácen kvůli teroristickému útoku. Uprostřed paniky jste se rychle vrátil domů zkontrolovat svoji rodinu. Vaše informační revize byla naplánována na zítřejší ráno. Nyní můžete sám utéct do obrystánu. Já nemám co schovávat. Dobrý den, inspektore. Provedli jsme revizi vašich aktivit za posledních 20 let. Cože je 20? Objevily se nějaké nesrovnalosti. Co? Ale po většinu času jste Artošce sloužil dobře. Tyto malé přestupky proto přehlédneme. Byl jste zproštěn jakýchkoliv podezření. Sláva Artošce! Došli jsme k nové dohodě s koléčí. Stanoviště na Grestinské hranici bude brzy opět otevřeno. Na svou pozici se vraťte prvního ledna. Kód k nekonečného režimu 62131. Dohráno. Byl nejlepší ending. 4 hodiny nám to trvalo. 20. konec 20. No prosím. 27 pokud, to není zas tak strašný. 114 odmítnutí, 155 schválených, ono bylo více schválených, jo? Ty vole, dobrý, dobrý. Děkujeme Lukášovi Papežovi a za český překlad Spiker týmu. Děkujeme, děkujeme převelice, bylo to perfektní.